Tak co klamu chceš? Jedna, dva, tři, výborně, tohle už je lepší. Dámy a pánové, já si dovolím vás tady uvítat na listopadové besedě Stuž. Jejíž hlavní téma je tedy mikročástice a prach ovzduší. Ale na začátku tady mám ještě pár drobných informací. Myslím si, že první bych vás velmi rád pozval na 17. prosince od 17 hodin 30 minut na besedu s panem profesorem Kohákem, laureátem nějaké té ceny od toho, co dostal tamhle na tom hradě, já nevím, která to byla, ale kromě toho také zaslouženým členem Stuž a především velmi zajímavým člověkem na povídání, což považuji za to daleko podstatnější. Místo, prosím vás, bude ještě upřesněno, mezi tím budeme mít ještě prosincovou besedu, která se koná první úterý v prosinci, a já teď zase nevím, co to je za datum, jestli někdo mě... 3. prosince od 16 hodin tady bude beseda na téma místní agendy 21, udržitelná města. Takže myslím, že velmi zajímavé téma, podrobnosti i řečníky se najdete na stránkách Stuže. V činnosti Stuže ještě bych řekl pár drobností. Stuž se tedy připojila k tiskové zprávě Zeleného kruhu, které trošku jako komentovalo vyhlášení dotačních programů pro nevládní organizace ze strany Ministerstva životního prostředí, protože v letošním roce, již tedy teďka na konci listopadu, bylo vyhlášeno jaksi grantové řízení nebo tak pro podporu nevládních organizací, ale my jsme to komentovali tak, že teda zřejmě jaksi je to pokračování projevu pana, nebo respektive soudruha Miloše Jakeše po jeho projevu na Hrádečku, kdy tam, jako říkal, oni tam různě protestují místo, aby se sebrali a šli radši vyčistit ten les. Protože v letošním roce nevládní organizace od ministerstva dostanou jedinou podporu, a to na úklid černých skládek. Na nic jiného nemají nárok. Zvláštní na tom je, že pokud je to opravdu černá skládka, tak podle zákona o odpadech na to musí být specializovaná firma pro školení pracovníci a podobně, ale to se tady neřeší. Druhá věc, která je dnes, jsme se ještě připojili k dopisu Zeleného kruhu panu předsedovi Bělobrádkovi, v kterém jaksi tak jako trošku toužíme potom, ten text dáme na stránky Stuže, že by nový ministr mohl být trošku kompetentnější, než je současný ministr, protože od 1. listopadu bylo bez náhrady zrušeno oddělení dobrovolných ekonomických nástrojů, pod kterým bylo i environmentální vzdělávání, environmentální osvěta, ekologické poradny a tak, tak to bylo od 1. listopadu zrušeno, a tak pokračuje jaksi rozebírání tohoto úřadu asi na prvočinitele, a třeba na to má někdo jiný názor, ale to, takhle to teda vidíme my. Tak to je asi tak všechno, co k tomu radši už víc nebudu říkat. Třeba budeme mít příští měsíc už nějaké příznivější zprávy. No, já nevím, no já taky zase teďka jsem vlastně členem takové řídící rady EEB, European Environmental Bureau, což je jaksi střešní organizace evropských nevládek, a tak jsem zase byl na té konferenci v Bruselu,
tam prostě s těma nevládkama celé dopoledne sedí ten komisař pro životní prostředí a je schopný diskutovat a podobně. A je tam zcela samozřejmé, že prostě ty nevládky mají jiný názor než ty oficiální struktury a přesto ty oficiální struktury docela dost, jak si ty nevládky i finančně podporují, ale to... Radši to, budeme radši k tomu odbornému. Tak, obrtečka, mikročástice a prach ovzduší. Tady já jsem si připravil na začátek takový hezký snímek, je to přímo asi týden staré z okna mé kanceláře, takže tady ve Vokovicích nepracuji nikde na vesnici, kde pálí ty petky. A můžete to vidět i v Praze, ale já už předám slovo odborníkům, takže Jirka Bendl dnes bude uvádět a moderovat besedu na téma mikročástice a prach v ovzduší. Topná sezona začíná. Dobrý večer, děkuji za uvedení. Začíná zimní období a to je problém v České Podlině, protože, jak vidíte, lokální topeniště trápí většinu našich obcí, řadu menších měst a i se najdou velká města jako Praha, kde pořád ještě lokální topeniště jsou. Podle statistického šetření vlastně při sčítání lidů se mi se vyplňovalo, čím to topí a ještě relativně třeba na Prahu 4 to přijde tak kolem 500 lokálních topeništ, která má 140 000 obyvatel a celá Praha, to je myslím tak 2500 přiznaných lokálních topenišť na pevná paliva typu uhlí. Jinak samozřejmě ty kraje se pak liší, tam je to několik desítek tisíc, ale jsou to zatím hrubé přehledy. Další problém, který můžete ráno vidět, je studené starty automobilů, kdy jak je chladno, tak v prvních zhruba 15 minut automobily, než se prohřejí, tak jejich produkce emisí je velmi špatná, ta je tak pořád horší, než je stanovená euro, třeba 3 nebo 4 podle toho, pod které spadají, to znamená podle ty emisní faktory. A bohužel ty krátké, většina těch cest je velmi krátkých, než odvezou děti do školy, tak v podstatě to je taky do těch 15 minut. A celou tu dobu jsou ty emise vlastně úplně někde jinde, než se myslí a trvá to celou zimu. Takže to je další problém dieselové motory. Jak vážné téma to je, například ukázala konference v Indii, kde se prokázalo, že mnohem víc předčasných úmrtí má na starosti nebo na triku lokální topeniště, mnohem víc, než je na veškeré infekční choroby dohromady, včetně malárie, kdy bývalo tak 10 milionů úmrtí ročně. A přesto lokální topeniště, to znamená, když se připravuje pokrm, strava, v rozvojovém světě je to velmi časté, že ve stejné místnosti se nebo v sousední se spí, ve vedlejší se na špatně kvalitních kamech připravují pokrmy, pálí se cokoliv, dřevo a podobně, ale je to doopravdy závažný problém, i když je neviditelný. A samotné WHO a OECD podobně zpracovali už studie, kdy ukázali, že třeba například průměrný Evropán průměrně přijde asi o 11 měsíců svého života jenom díky emisím dieselových motorů. Tak jenom takový úvod k tomu, že něco, co v tomto případě to je viditelné, ale řada těch věcí, především z těch dieselových motorů, je neviditelná a to vlastně vypátrat, změřit, zjistit je experimentálně velice a velice náročné a z toho důvodu jsme požádali a poprosili z Přírodovědecké fakulty tým pana doktora Hovorky, který řeší tyhle velice pracné analýzy, velice pracné a nákladné experimenty, není to snadné, protože člověk je takový otrok toho experimentu, protože si to vyžaduje soustředění od rána do večera, pořád na to myslet.
často něco nemusí fungovat, protože jsou to už náročné věci, tak jsme poprosili, jestli by nám tento tým nepředvedl výsledky a třeba to, jak se i to měří, nebo udělal nám představu v tomto mikrosvětě, který je doopravdy malý. A zároveň jsem ještě poprosil kolegu z Ministerstva životního prostředí, aby nám pak pomohl se zorientovat, jaké máme vlastně legislativní možnosti se případným mikročásticím, které ohrožují náš život i zdraví, bránit. Takže nejprve bych poprosil pana doktora Jana Hovorku, PhD, který si nazval přednášku Podrobná charakteristika atmosférického aerosolu v městském prostředí v zimním období. Tam bude následovat ještě kolegyně magistra Petra Pokorná, bakalář Jan Bendl a bakalářka Martina Píšová. Ty jsou ze stejného týmu, který řeší experimentálně záležitosti mikročástic. A pak velice rovněž uvítám vystoupení magistra Pavla Gadase, který nás zavede do legislativních opatření k omezení prachových částic. Takže já mohu předat slovo panu doktoru Janu Hovorkovi. Děkuji za uvedení. Na začátek bych chtěl předeslat, že ta naše měření, která provádíme se stanicí, která je v majetku Ústavu pro životní prostředí na Přírodovědecké fakultě. A v podstatě ta práce odběraná, kterou vidíte, co děláme v terénu, tak je vlastně výsledkem práce týmu v podstatě dvou akademických pracovníků a ostatní jsou studenti, jak doktorského, tak běžného magisterského stupně. Celá ta měření jsou velmi nákladná. Ta stanice, s kterou my putujeme po republice, má zhruba cenu asi 14 milionů korun, čili nejedná se o běžnou stanici, kterou je vybavená síť Českého hydrometeorologického ústavu, ale ta naše měření jdou za rámec těch jejich povinných zákonných měření a my se snažíme nějakým způsobem třeba rozšířit naše znalosti o tom, jak které škodoviny na jak veliké částice jsou vázány. A čili ta naše měření nemusí vyhovovat nějakým zákonným požadavkům. Projekt, z kterého ta naše měření jsou financovaná, je projekt Grantové agentury České republiky pod názvem CERAMSOX, což je vlastně zkrátka pro Centrum pro studium nanotoxikologie. Je to 7letý projekt Centrum of Excellence, který je financovaný Grantovou agenturou České republiky, a která zahrnuje zhruba asi 7 partnerů. A naše úloha v tomto projektu je navzorkovat a odebrat a charakterizovat ty nanočástice ze životního prostředí. Takže nejprve bych asi měl, jak se to posouvá. Dobře, ty. Který? Červený? Ne, červený ukazuje. Jo, dobře. Už se naučím. Takže možná, abychom všichni věděli, o čem je řeč. Neboli my se snažíme s tou stanicí charakterizovat sloučeninu v atmosféře nebo částice v atmosféře, které se dají označit souhrnným označením atmosférický aerosol. Atmosférický aerosol jsou v podstatě kapalné nebo pevné nebo směsné částice, které se vznáší v atmosféře. A jejíž velikost je poměrně různorodá, zhruba od toho 1 nanometru až po 100 mikrometrů, což je zhruba od miliontiny milimetru až po desetiny milimetru. Je to velký rozsah velikostní a proto i to chování těch částic v atmosféře může být překvapivě různé právě podle toho, jak ta částice je veliká. Jednotlivé ty částice nejsme schopni zaregistrovat prostým okem. Zhruba lidské oko rozlišuje tak kolem těch, jak do, teda no, ale zhruba
kolem těch 100 mikrometrů jsou lidi schopni rozlišit, já už tedy ne. Ale zhluky aerosolu dokáže všichni známe, že jo. To jsou oblaka, to jsou dýmy, to jsou ten kouř, to je prach. No a v porovnání s tím, co známe, tak tady na obrázku je, to jsem si půjčil od americké EPA, tak ta kláda je. Tak kláda tady, jak se teda ten kozlován rozpouští? Tím červený. Ty jsi říkal, že to je mamočka. Tak to je lidský vlast, jo. V porovnání s tím, ty částice, které jsou předmětem sledování z hlediska kvality ovzduší, které ovlivní člověka, to jsou ty částice, které označují jako PM10. To znamená, že mají velikost v průměru menší než 10 mikrometrů. Dneska už se sledují částice jemnější, neboli všechny částice až do velikosti 2,5 mikrometru. Ty jsou ještě 4x menší než tyto modré kuličky. Takže vidíte, že se jedná o soubory nebo o částice, které určitě nikdo jednotlivě z vás neviděl. Jsme schopni zaregistrovat jenom jejich soubory. Co je další důležitou věcí je, ta relativní velikost těch částic. Protože jestliže budeme mluvit o tom, jaké částice jsme schopni vdechnout, potom musíme mít na mysli, co všechno ty částice jsou schopny na sebe absorbovat a jak velký mají povrch. Takže když bychom si vzali ty nejmenší a připodobnili je k makovým zrnkům, tak ty o něco větší, ty zhruba 10x větší, jsou rybízová, jako rybíz, ty, kterých je významně hodně v atmosféře, to jsou jakoby jablka, porovnání těch, kterých je nejvíc, tomu se říká částice akumulačního modu, ty najdete v atmosféře v největším počtu, tak ty jsou velké zhruba v porovnání s tím mákem jako melouny. Ty částice, které vlastně dělí tu velikost na hrubé a jemné, to už jsou metrové koule, čili tím hraničním, tou hraniční velikostí je zhruba ten jeden mikrometr. Pod ten jeden mikrometr cokoliv vdechnete, v podstatě velmi dobře se u vás, nebo velmi dobře se zachytí v těch plících. No a ty částice, které jsou zhruba ty 10 mikronů veliké, ty se dají připodobně k horkovzdušným balónům. A z definice do těch 100 mikrometrů už jsem nenašel nic jiného většího, než je chrám svatého Petra Pavla v Římě, do toho se vejde koule zhruba o průměru 80 metrů. Takže vidíte, že ten rozptyl těch velikostí je značný. A i ty síly, které s tím jsou spojeny s pohybem těchto částic, určitě musí být taky velmi různé. Z toho plyne jedna taková věc, že když přeložíme tu velikost, to velikostní spektrum křivkou, která ukazuje, jak to je tato křivka celková, jak ty částice jsou zachytávány v plicích, tak vidíte, že v horních cestách dýchacích, jsou zachytávány zejména ty veliké částice. Od toho metrového balónu až po ten horkovzdušní balón. Jo? To znamená, že tyto částice, které se označují jako hrubé, ty se vám zachytí v horních cestách dýchacích, nepokračují do těch plic, jejich toxické působení není zdaleka takové, jako částice, které jsou schopny potom se dostat do hlubších částí dýchacích orgánů a jsou tam zachyceny a to, co je na nich navázáno, vám samozřejmě může víc ublížit. Čili podíváme se potom na tyhle ty částice menší než jeden mikron, vidíte, že maximum pro ty částice, které se zachytávají v plicních skrytcích, je někde kolem 20 nanometrů. A to, co se zachytává v průdušnicích, průduškách, je to kolem těch 5-7 nanometrů. Čili to musíme mít na paměti, když hovoříme o vlivu aerosolu na lidské zdraví. A čili nás bude zajímat, a také vidíte, že ty studie, které vedeme, nás bude zajímat, jak který škodlivým je vázáno na jak veliké na jak veliké částice. Proto máme tuto stanici. A ta stanice dokáže měřit mnoho parametrů
toho ovzduší, abychom mohli získat komplexní obrázek o tom, co se v tom ovzduší děje a odkud by se případně ten aerosol mohl vzít. Ten obrázek je z Ostravy, kde jsme měřili v roce 2012 v zimě. Ta kampaň byla poměrně náročná, teplota průměrná za tu dobu byla zhruba kolem minus 15 stupňů Celsia, dosahovala až 25 pod nulou. Zažili jsme jednu dlouhodobou smogovou epizodu, tu jsme charakterizovali a potom paní doktorantka, slečna doktorantka Petra bude vyprávět o tom, jak se nám podařilo nebo nepodařilo odhadnout zdroje těch vysokých koncentrací, těch aerosolů, těch různých velikostních skupin. No, k tomu potřebujeme informace, jako třeba globální záření, rychlost, směr, větru, teplotu, vlhkost, to jsou parametry, které měříme spouměrně velmi často, zhruba s 5-minutovou integrační dobou, to není takový problém. Pak měříme ještě plynné složky atmosféry, které mohou být doprovedné nebo indikativní pro ty zdroje toho aerosolu. Což už je trochu za hranicí toho, co se běžně měří, tak měříme velikostní distribuce těch částic s 5-minutovou integrační dobou. To znamená, že my máme každých 5 minut informace o tom, kolik je kterých částic v rozsahu velikostí od 14 do zhruba 20 000 nanometrů. K čemu je to dobré? Je to dobré k tomu, že my můžeme odhadnout, co se s tím aerosolem v atmosféře děje, jestli dochází ke vzniku nového aerosolu z atmosféry, nebo to, co nazbíráme v atmosféře, jestli je primárně, jestli to jsou částice, které jsou jenom emitovány a potom přiletí kolem nás, anebo jestli vznikají v atmosféře nějakou konverzí z té plyné na tu částicovou složku. To je velmi důležité, protože jestliže to dokážeme od sebe rozlišit, můžeme pátrat po těch zdrojích těch částic. Čili to je s vysokou rychlostí měříme tedy ty velikostní distribuce a tak. Další věc, která už je obtížnější, a to je schopnost měřit elementární složení těch částic. O to se vlastně v těch našich modelech, které se snaží zjistit, odhalit ty zdroje toho aerosolu, opíráme zejména. Čili, ale to už se nedá měřit s 5-minutovou integrační dobou, to už se musí měřit aspoň třeba tady v tomto případě s hodinovou rezolucí. Jo, to je to zelenou barvou. No a dalším parametrem, o které se opírá vlastně ta analýza těch zdrojů, tak to je schopnost rozlišit, jak velikost těch částic, čili tady máme zhruba od 0,12 do 0,34 mikrometrů, od 300 do 1015 nanometrů, nebo větší než 1,5 mikrometrů. V tom s hodinovou rezolucí jsme schopni stanovit 27 prvků a podobné zařízení, potom, kterým analyzujeme velikost těch částic, zhruba od těch 90 do 260 nanometrů, také na 27 prvků. Standardně stanice měří pomocí impaktoru, který je certifikován americkou EPA, abychom měli jakýsi standard těch měření, abychom mohli ta naše měření vlastně zkontrolovat. Protože většina tady těch metod, které používáme, nejsou standardní, jdou jakoby za hranici těch standardních metod. No a druhá nebo třetí přednáška se právě bude týkat toho, kolik na jak velikostí, na jak veliké částice je vázáno těch škodlivých polycyklických aromatických uhlovodíků. To se probírá tady do toho, vypadá to jako sada takových toho nádobí na přenoska na jídlo, co tomu říkám. Ale uvnitř to neskrývá knedlíky, ale je tam prostě taková zvláštní jako polyuretanová folie, na který se jednotlivé velikostní skupiny částic zachytávají. Skrz toto zařízení protéká, prosím vás, vzduch rychlostí zhruba za jednu minutu 1 metr krychlový, čili je to velký průvan, no, by se říct. No a
Jak už jsem řekl, to rozpoznávání těch zdrojů využívá množství vlastně informace o organickém a elementárním uhlíku na jedné velikostní skupině, potom na třech velikostních skupinách S27 prvků, na dalším také, samozřejmě PM10. No a další přednáška se potom bude týkat těch polycyklických aromatických uhlovodíků. No a v souvislosti právě s těmi lokálními topeništěmi jsme ještě prováděli měření v Mladé Boleslavi, stejně tak jako v té Ostravě, tak i v Mladé Boleslavi, kde jsme právě dokázali a můžeme pěkně ukázat, jak lokální topeniště mohou mít lokálně vliv na třeba ty částice PM10, které jsou předmětem těch hygienických limitů. Tak a to si myslím, že z mé strany všechno a vlastně většinu toho důležitého vlastně řeknou moji studenti. Děkuji za pozornost. Dalším krokem je chemické složení těch částic. Samozřejmě některé zdroje emitují částice o určitém chemickém složení, jiné zase o jiném chemickém složení. Ale takovým prvním krokem je opravdu to, že si oddělíte ten hrubý a jemný aerosolový mod. Tak když se napodíváme takové pěkné příklady, zdroje můžeme tedy dělit na přírodní a antropogenní, primární a sekundární. To už pan doktor taky říkal, tady je to takové pěkné přehledné v téhle tabulce. Takže když se podíváme na přírodní primární zdroje aerosolu, které patří do té hrubé frakce, tak to vás možná by i napadlo, že se jedná o tyto zdroje. Ty sekundární aerosoly těch přírodních zdrojů, ty jsou trošičku ne tak známé, nebo není povědomí tolik, jaké to zdroje jsou, ale už vidíte, že tyto částice se spíše, nebo tyto částice patří do toho jemného modu, nebo do jemné frakce. No a u těch antropogenních zdrojů se
převážně, ať už se jedná o ty primární nebo sekundární zdroje, pohybujeme spíše v té oblasti těch jemných částic. Tady trošičku v té tabulce vypadlo to inkriminované spalování. Spalování, téměř veškeré spalování, ať už se jedná o spalování teda fosilních paliv nebo nějaké technologické spalování. Tam se bude jednat spíše o ty částice, jemné frakce. Ale pokud jde o tu dopravu, tak tady musíme dávat pozor. Doprava může emitovat takzvané emise exhalací a může také produkovat něco jako částice toho hrubého modu, které vznikají resuspenzí té podložky, té silnice nebo toho prachu, který tam je, případně abrazí, ať už zase té silnice, případně nějakých částí toho automobilu. Takže doprava může emitovat jak jemné, tak hrubé aerosolové částice. Tak, měli jsme tam odběr s vysokým časovým rozlišením. A to je velmi důležité, protože v současné době právě třeba ty stanice Českého hydrometeorologického ústavu měří nebo teda odebírají vzorky s 24-hodinovou rezoluční dobou. To je fajn, ale pokud chcete mít nějakou představu o zdrojích, jak emitují, pokud se jedná o kontinuální emise, tak vám je v podstatě jedno, jestli měříte 24 hodin. Pokud se jedná o nějaké zdroje, které emitují nepravidelně a ta emise je třeba jenom, já nevím, 2 hodiny, 3 hodiny dlouhá, tak vy vlastně ztrácíte úplně informaci o tom, jak ten zdroj emituje. Proto čím kratší doba integrační odběru, tím lepší. Samozřejmě je tam nějaké omezení, 5-minutová, 10-minutová data asi nemají takový význam, ale opravdu řády hodin, tam už ten význam je. Že můžete tedy prostě nějakým způsobem postihnout chod toho zdroje, pokud ten zdroj nějaký chod má denní. No a druhá část, pokud odebíráte tedy vzorky 24 hodin, tak abyste měli nějakou představu o reprezentativnosti dat, tak je třeba odebírat poměrně dlouhou dobu. Pokud máte dobu odběru kratší, častější, tím pádem nepotřebujete tak dlouhou dobu odběru a máte mnohem větší množství dat za kratší dobu. Což je v tomto případě, pokud se budeme potom nadále zabývat tím odhadem zdrojů pomocí nějakých modelů, je velmi důležité, abyste zazbírali za pokud možno nejkratší dobu co největší počet dat. Protože tím zvyšujete statistickou váhu té analýzy. Tak, a potom jsme tam měli v zimě a v městském prostředí obojí. Jedná se o reprezentativnost. To je velký problém. Vy, když řeknete v zimním období, každá zima může být jiná. Tím pádem, pokud měříte v zimě, tak se musíte velmi dobře rozmyslet, v jaké části teda té zimy, abyste opravdu zachytili, jako se nám podařilo v té Ostravě zachytit nějaké období, kdy byla smogová situace a kdy už smogová situace nebyla. Aby ta zima prostě odpovídala nějakým těm zimním podmínkám, na které jsme tady zvykli, abychom prostě popisovali nějaký reálný stav. Nejlepší je, pokud je to možné, měřit několik zim po sobě. Městské prostředí, a to je úplně největší problém. Městské prostředí, tam pokud chcete identifikovat nebo odhadovat zdroje v městském prostředí, tak musíte dávat velký pozor, kam tu stanici umístíte. A o tom bude povídat moje kolegyně. Je možné tedy buď měřit na více místech, pokud mám to finance a technické zařízení dovolí, anebo si můžete pomoct něčím, jako je třeba sítivé měření, nebudu předbíhat, bude povězeno v další přednášce. Tak a teď se tedy dostáváme k tomu gro té mé přednášky, k odhadu zdrojů. Nemusíte číst, nečtěte. A já vám to určitě řeknu, pokusím se to vysvětlit velmi jednoduše.
Určitě jste všichni už zaznamenali, že existují nějaké rozptylové studie, rozptylové modely. Běžně dělá Český hydrometeorologický ústav. Co si pod tím představit? Teda v rámci těch odhadů zdrojů. Oni prostě znají nějaký emisní profil, mají představu, co ten zdroj emituje a snaží se namodelovat, jak vlastně ty exhalace, ty emise postupují tím prostředím. Tak to je jeden způsob, jak nějakým způsobem prostě namodelovat tu realitu a mít představu, kam se ty exhalace šíří, případně jestli dochází k nějakým chemickým přeměnám, vlastně co je tím výstupem potom dál. A nebo takovým opačným přístupem, dá se říct, to takzvané receptorové modely. Že vy naměříte na nějakém místě a vlastně se snažíte identifikovat ty zdroje obráceně. Takže z místa nějakého ke zdrojům. Takže rozptylové od zdroje dál, receptorové z nějakého místa ke zdroji. Ale tady musíme vycházet z nějakých předpokladů. Musíme vycházet z toho, že podobu té cesty těch emisí, podobu cesty těch exhalací, nedochází k chemické přeměně. A ta velikostní distribuce částice podobu nemění, což je trošičku problém, což není realita, ale jsme prostě v modelovém světě, jinak to není. Tak, tím pádem opravdu jako nejvýhodnější se jeví tedy do těch modelů zkombinovat data chemických, a analýz nebo chemického složení a těch fyzikálních parametrů, těch velikostních distribucí částic. Tak a pokud jde o ty receptorové modely, tam jsou takové dva hlavní přístupy, kde vy znáte, to je ten první, to chemikálie zvláště není důležité, ale v podstatě se porovnáváte emise a imise, tedy to, co produkují ty zdroje a to, co vy naměříte a porovnáváte mezi sebou ty emise a imise, ta data. Co děláme my, to je v podstatě ještě trošku jiný přístup. My opravdu měříme jenom na nějakém území, měříme jisté parametry a potom na základě mnohorozměrných statistických analýz se snažíme identifikovat ty zdroje. Takže nemáme povědomí o tom, jaké ty zdroje tam jsou, nebo máme povědomí, jaké ty zdroje tam jsou, to musíte mít. Ale nemáme povědomí o tom, co přesně emitují. Máme určitou představu. Ta představa samozřejmě nějaké emisní profily byly dříve naměřené, měří se, ale nejsou běžně dostupné. Z literatury taky si můžete prostě zjistit, jak přibližně třeba vypadá nějaký chemický profil toho daného zdroje v Americe nebo já nevím, v Německu. Takže můžete si udělat představu, co by ten zdroj měl emitovat, ale konkrétní emisní profil prostě nemá v rámci České republiky. Tak jo, takže, jak už pan doktor říkal, v zimě 2012 jsme měřili v Ostravě na Radvanicích a na zahradě rodinného domu jsme umístili ten náš kontejner, který pan doktor tak pěkně popisoval. Já teď mám tady ještě jednou ten samý obrázek a ono to mělo i krásně už popsané vlastně, co já využívám jako vstupní data do té modelovací, my tomu říkáme matice, prostě co jsou vstupní data těch modelů. Jedná se tedy hlavně o elementární složení těch aerosolů rozdělené do dvou velikostních frakcí. Pro zjednodušení, nebo prostě spojujeme dvě ty frakce a tím pádem rozdělujeme ty naše zdroje na jemnou a hrubou, pardon, rozdělujeme ty aerosolové částice na tu jemnou a hrubou frakci. A tady tu bych asi přeskočila, protože to už jsme si říkali, nebo pan doktor už to zmiňoval. Tak abyste měli nějakou představu, jak vypadají ty přístroje, tyto přístroje právě měří tento velký rozsah těch velikostních distribucí, počtu částic aerosolů. A tady je moc pěkně vidět
jaký používáme přístroj. Je to takzvaný rotační impaktor, kde dochází vlastně k odběru těch vzorků, které jsou následně analyzovány. Takže, říkala jsem, potřebujeme mít nějaké povědomí o tom chemickém složení. Tak to je jedna část. Potom dáváme tedy jako vstupní data, ještě používáme hmotnostní koncentraci nějakých těch velikostních frakcí, takže hmotu té příslušné velikostní frakce plus ten organický a elementární uhlík, to už pan doktor také říkal. Samozřejmě na ty modely navazují další modely nebo další přístupy, kdy si vlastně můžete pomoci a můžete s dalším zpracováním těch výstupů z modelu můžete docílit toho, že si vykreslíte třeba polohu těch lokálních zdrojů, nebo naopak, pokud se jedná o ty částice jemné, které putují na dlouhé vzdálenosti, tak existují další modely, kde je možné se podívat, jak vlastně proudily vzdušné masy. Takže jsou další kroky. Nekončíme tím, že bychom odmodelovali a řekli, máme výsledek. Tak, a teď tedy výsledky. Jak už pan doktor říkal, podařilo se nám tedy zaznamenat smogovou a posmogovou epizodu. Když se podíváte na koncentrace v průběhu, jedná se tedy o hodinové průměry PMX, tady je ta zmiňovaná PM10, PM2, to znáte určitě. A když se podíváme na koncentrace, medián PM10 v průběhu smogové epizody, medián v průběhu té epizody posmogové. Rozdílné meteorologické parametry, nízké teploty na začátku o něco vyšší, tedy v tomhle případě o hodně vyšší, ale normálně o něco vyšší po té smogové epizodě. Důležitá je také rychlost větru, je opravdu vlastně z téměř bez větří došlo k mírnému proudění větru. No a co je asi nejdůležitější pro případ tedy Ostravy, poněvadž kontejner byl tedy umístěn, jak jsem říkala, v Ostravě ve Vanicích, asi přibližně 1,5 až 2 km severozápadně od areálu ArcelorMittal, tak opravdu po dobu té smogové epizody převládající směr proudění větru severovýchod, až se tedy rozfoukalo to znečištění, vítr se otočil právě tím směrem od toho Arcelor. Tak a tohle je velice důležité, když se podíváte, jaký je podíl té jemné a té hrubé frakce na PM10, která se běžně měří, že? Tak se podívejte, v průběhu smogu 80% té PM10 tvoří pouze jemné částice, hrubé 20% mimo smog 65-35. Takže opravdu ten význam měření těch jemných částic nebo těch částic toho jemného, té jemné frakce je velmi významný. Tak a teď se dostáváme konečně k nějakým výstupům z toho modelu grafy. Tady pro ilustraci začínáme tou hrubou frakcí, to je jednodušší. Máme tady nějaký chemický profil toho potenciálního zdroje. Proč jsem ho pojmenovala silniční prach? Z literatury je známo, že prvky zemské kůry plus v kombinaci s prvky nějakými kovovými tvoří právě ten silniční prach. Moc dobře se také doprava, nebo jak jsme říkali, že doprava může emitovat jak jemnou, tak tu hrubou frakci. Zmiňovala jsem tu abrazi a resuspens dopravy pro hrubou frakci. Třeba právě měď a zinek jsou takovými indikátory abraze
ať už se jedná o abrazy brzdových destiček anebo pneumatik automobilů. Takže na první pohled, vzhledem k tomu, že jsou tu vysoké koncentrace prvků zemské kůry, mohlo být o nějakou půdu, vzhledem k tomu, že jsou ale tu ještě tedy nějaké ty indikátory té abraze pojmenováno silniční prach. Ale to je opravdu jenom výstup z modelu, nějaký faktor, my tomu říkáme faktor nebo psychochemický profil toho potenciálního zdroje. Tady je příspěvek toho zdroje k té celkové hmotě aerosolu, té hrubé frakce po celou dobu toho měření. A tady je moc pěkně vidět, že jsou tu nějaká, nebo je tady nějaký nárůst koncentrace v ranních až dopoledních hodinách, pak mírný pokles a potom mírný nárůst odpolední. Je tady nějaký denní trend, který je velmi typický pro dopravu. No a tady je ta zmiňovaná větrná růžice, kdy si můžete tedy pomoci a dále ta data zpracovávat. Takže když se podíváme tady, tak jsme vlastně ten zdroj lokalizovali do nějaké sever až severovýchod, východ od té měřící stanice a opravdu v Ostravě tam, kde jsme měřili, tak tam vlastně je silnice na Havířov a je tam takový kruhový objezd a střetávají se tam takové dvě hlavní silnice z Radvanic. No a teďka ta implementovaná jemná aerosolová frakce. Tady je to mnohem komplikovanější, protože jednak dobře, tak mám tady něco jako spalování fosilních paliv. Emisní profil pojmenovaný vzhledem k vysokým koncentracím arzenu, spalování uhlí, síra, chlor, vysoké koncentrace elementárního i organického uhlíku. Ale problém je ten, protože jsem prezentovala tyto výsledky už jednou, byla jsem dotazována, spalování fosilních paliv, široký pojem, co všechno to je za zdroje. Problém je ten, když se podíváte na tu směrovou růžici. Všechny zdroje, které jsou lokalizované tímto směrem, zahrnují to spalování fosilních paliv, jelikož to palivo je tak obdobný, není, já nevím, jestli úplně stejné, ale velmi podobné. A pokud prostě ty zdroje jsou jedním směrem od tého měřícího místa, nejsme schopni rozlišit. To je v podstatě jedna ze slabin toho modelu. Jedná se prostě jenom o model. On vám rozdělí ty prvky do těch jednotlivých jakoby, kategorií, ale pokud ty zdroje emitují velmi podobné emise, není schopný ty emise rozlišit. Tady je velmi pěkné vidět, takže lokální zdroje umístěny tímto směrem, jelikož ta inverze trvala poměrně dlouho, dá se i předpokládat, že by tam mohlo být nějaký přeshraniční transport, tedy z Polska. A když už se dostaneme k závěru, tak jenom shrneme, že tedy dominantním zdrojem té jemné frakce po celou dobu toho období toho snu byly ty spalovací procesy. Hlavním zdrojem té hrubé frakce je tedy doprava v podobě resuspenze a abraze. A teď se dostáváme k tomu nevyřešenému problému, protože opravdu ty částice té jemné frakce jsou tvořeny především těmi částicemi toho horního akumulačního moru, které dlouho strvávají v té atmosféře. Takže opravdu předpokládáme, že mohou cestovat a poměrně dlouho v té atmosféře zůstávají. Takže dalším naším krokem, který se snad uskuteční, ale je v plánu, že bychom rádi naměřili tady v Čechách, popřípadě i na té polské straně, popřípadě v Ostravě na více místech, abychom byli schopni se nějak dopátrat tedy opravdu těch zdrojů z toho spalování a mohli případně i rozlišit, jaké zdroje aspoň hrubě se jedná. A já vám tedy děkuji za pozornost. A pokud jsou nějaké dotazy, tak se ptejte.
jste pouze ekolog, jo, z východní Čech, ale já jsem tu přednášku vůbec nepochopil. A je to pro mě neskutečně a neskutečně složitý a braze, ale já prostě ty PM, že máme všichni vědět. Já jsem si připadal jako blbec, že jsem věděl, že to je PM, PM, měl jsem říkat, že mám to jako ekolog to asi vědět. Nesrozumitelný, jo, už jsem pracuji asi 10 let, v tom pracuji teda, jo, ale to vždycky není úplně můj obor, když jsem to měl na střední, ale já se omlouvám, já to vůbec nic neprosím. Prostě slyšte to, nebo pan... To je to předal pěkně, no. Doktor to ale vysvětloval, jo, vysvětloval, co je co, takže... Asi bude dobrý teda to zopakovat. Já nevím, ale co pak se nedá třeba nahradit integrační doba odběru něčím srozumitelnějším? Nebo s tím časovým rozlišením. Jako myslím tím, rozumíte, aby to bylo poutavější pro člověka, jo? Protože potom je to opravdu přehlcený. A rozumíte, doba s vysokým časovým rozlišením. To jsem ráda, že mi to bylo pravdý. Poslechněte. Rozumíte, doba s vysokým časovým rozlišením. Já jsem to říkala, pan doktor to opakovaně také říká. Odebíráme s vysokým časovým rozlišením, to znamená velmi často. No já vím, ale nebo ten způsob té interpretace, že by bylo dobrý jako opravdu se nebát klidně trošku, jak si se odpoutat od té odbornosti a dokud to spopularizovali jsme to. Ale třeba abraze, to je, já nevím, jak bych, já jsem řekla, že to je otěr. Ale nejde jenom o abraze. Ne, jako o to, že opravdu jako by bylo dobrý, aby potom to bylo i pro lidi, kteří trošku nejsou úplně jako takhle, jak si to já už taky k tomu nebudu. Já jsem nepamatoval, co říkal ten pán, jako ten nechápný, co dva pěkná, protože já to jasně, no. To je odborný. Protože já tohle to chápu, že jedná se o jemný a to jste pochopili, ne? Prostě částice úplně mají jinkatý, kteří vám vezou až do price, částice velký, který se chtějí na sliznici. Ale já bych se chtěla zeptat, jestli jste uvažovali, jestli to vůbec hraje roli. Jo. Vertikální stratifikace, jak vysoko teda ty aerosolové částice ještě najdeme v luftě. Tak to myslím. Tak to ano, v podstatě se měří standardně v nějakých 4-5 metrech. Samozřejmě bývají ty částice, to by spíš byla taková teoretická otázka na pana doktora, samozřejmě čím blíže, tak to. Že to potom se to dožívne dál. A to samozřejmě řeknu, oni záleží samozřejmě na výšce komína a na té inverzní vrstvě. A to kdybych tady začala vysvětlovat, tak bych dostala ještě více na začátku. Oni, že ty grafy byly totiž malý, takže já jsem se zorientovala na to. My jsme nepočítali, že bude tak malé to promítací plátno a grafy. Jo, pro ono to je fakt jediný čitelný tady vzadu, asi ještě další dotaz. Já bych jenom chtěl tady k tomu říct, že ono jsou věci, které jako říct nějak stručně a než polopaticky, tak že to prostě nejde, a nebo dotyčný autor se pak před svými kolegy znemožní, že to říká nepřesně a tak dál, nebudu dál rozebírat. Ale mám dotaz, tam jste v tom jednom, u jednoho toho popisu grafu, tam jste říkala, že byla koncentrace aerosolu 100 mg na metr krychlový, to je nějak hodně. Jo, to tam má. Je tam pravdu, tam tak, je, no. tak je to chyba, protože když se... To by asi měly být mikrogramy. Ono, když se převádí, pokud se nepoužije klávesová zkratka, no, přesně, a symboly, to se velmi omlouvám, velice se omlouvá, opravdu ne, to jsou mikrogramy, jestli se tam jsou miligramy, tak... Ale pozor, třeba v Polsku opravdu měří v miligramy. Jeden miligram bych jako věřil, že jako... Oni měří opravdu, oni mají jednotky až desítky miligramů PM. Ale to už pak je stěna, to už pak není vzduch. Bohužel ten graf tady není, ale mám ho tak. No, já mám tedy, ale pouze to, co oni publikují na webových stránkách. Spolupráce zatím navázána nebyla, snažíme se o ní, ale už proběhly další projekty, třeba Air Silesia, kdy oni jako měřili na straně ostravské i na té polské a byla tam nějaká komparace. Bohužel nemáme, nejsou dostupná pro běžného uživatele, nejsou v rámci nějakých projektů. Samozřejmě tady možná Pavel Gadas z ministerstva má více informací. Dávno mám další kolegy z Českého dermatologického ústavu. Určitě spolupráce tam existuje, ale my bohužel na vás tam nemáme. Takže
Takže v této fázi moc děkuji. Určitě pak ještě diskuzi na konci to probereme znovu a klidně se bude možno vysvětlit různé termíny. Mě samotnému tam zaujaly vysoké obsahy bromu, který skutečně svědčí na to, o tom, že to uhlí je tam mořského původu, protože brom doprovází vlastně v moři hodně a že to nejsou sladkovodní sedimenty. Když se pálí uhlí z těch slojí, tak zároveň je tam občas nějaký proplástek, k tomu uhlí jsou namíchaný jílový minerály a na ně je nasorbován ten brom, takže to ukazuje i na tento zdroj. Takže je to taková detektivka geochemická, že se z těch prvků dá někdy přijít na lecos, ale je někdy těžký odlišit skutečně ten prach vířený, který je podobný jako vlastně ty proplásky k tomu uhlí, takže to není tak úplně snadný. Ale pro člověka je hlavně důležitý, že ví, že 30 litrů za minutu my nadýcháme, myslím, když nějaká fyzická zátěž, tak 60. A to my vlastně filtrujeme celý den a pro nás samozřejmě důležitý, když někde jsme, co to vlastně filtrujeme a jaký je to a někde nám je skoro jedno, odkud to je, ale my to nevidíme, takže jsme vděční tadyhle výzkumníkům, že jsou schopní to vůbec nazbírat a prezentovat to neviditelné, co nás přitom může ničit. Tak teď bych předal slovo Janu Bendlovi, polycyklické aromatické uhlovodíky v ovzduší, porovnání Ostravy a Malé Boleslavy. Tak já děkuju za slovo a přeju vám všem krásný večer. Musím se srozumitelně vám říct něco o polycyklických aromatických uhlovodících a o našich měření v Ostravě a v Mladé Boleslavi, které jsme skutečnili. A v případě, že byste něčemu nerozuměli, tak mě prosím hned přerušte a já se pokusím to když tak vysvětlit. Takže co to jsou polycyklické aromatické uhlovodíky? To jsou vlastně jedny z nejnebezpečnějších látek ve znečištěném ovzduší. A jsou to chemické součiny, které tvoří nejméně dvě kondenzovaná aromatická jádra, což kondenzovaná aromatická jádra, to je jedno aromatické jádro kondenzované, že jsou takto jako takovýmto způsobem u sebe. Je to široké spektrum součenin, kdy opravdu velká variabilita a to i v jejich chování. Vznikají tedy především nedokonalým nebo jakýmkoliv spalováním. Tady pro představu jsou vidět ty strukturní vzorce polycyklických aromatických uhlovodíků, kdy nejznámější, o kterém jste určitě všichni slyšeli, je benzoapyren, který má takovýto vzorec. Zdroje těch polycyklických aromatických uhlovodíků taky jsou tedy spalovací procesy, často tedy je to právě spalování uhlí, které může být původu lokálních topenišť nebo i z různého průmyslu, z hnědouhelných elektráren například. A samozřejmě také automobilová doprava, kde dominují dieselové motory v produkci polyaromátů. Samozřejmě jsou i přírodní procesy, kterými vznikají, což je různé požáry a mohou vznikat i například biosyntézou. Ty vlastnosti polycyklických aromatických uhlovodíků tak jsou dost odvislé od té struktury, která je velice různorodá, a takže i například stabilita závisí na tom, jak jsou ty jádra uspořádaná, kdy takovéto uspořádání je tedy nejméně stabilní. Samozřejmě i molekulová hmotnost potom hraje roli pro další faktory a podstatné jsou reakce, které probíhají i tedy po té emisi toho uvolnění těch polyaromátů do ovzduší, kdy velice významná je právě adsorpce neboli navázání na
prachové částice. A teď bych rád ještě tedy zopakoval vysvětlení těch PM10, PM2 a PM1. To jsou částice, které jsou menší než 10 mikrometrů, 2,5 mikrometrů a 1 mikrometr. Kdy, jak pan doktor Hovorka říkal na začátku, ty nejmenší částice jsou z hlediska zdraví nejnebezpečnější, protože právě ta frakce pod 1 mikrometr tak může pronikat do plicních sklípků a tam tedy způsobovat nějaké problémy. Samozřejmě s tím, že se vážou na částice, tak se pojí i to, že jsou schopny dálkového transportu a také mohou reagovat například s oxidem dusičitým za vzniku různých derivátů, kdy se na to navážou další skupiny látek a to ovlivňuje jejich škodlivost, kdy například tyto nitroderiváty mohou být mnohem toxičtější než samotné polycyklické aromatické uhlovodíky. A co se týká toho chování v atmosféře, tak hlavní vlastně degradací nebo toho vymývání z atmosféry, to ztrátou těch polyaromátů, tak je právě vypršení spolu s těmi částicemi, deštěm nebo nějaká fotochemická přeměna, ale mohou putovat i právě na poměrně veliké vzdálenosti, takže mohou být i detekované i mimo vlastně ten zdroj toho znečištění. A největší problém, a to je důvod vlastně, proč se polycyklickými aromatickými uhlovodíky zabýváme, je to, že ne všechny tedy, ale velká část z nich je karcinogenní, mutagenní, teratogenní. Karcinogenní tedy znamená, že jsou rakovinotvorné, mutagenní, že způsobují nějaké mutace DNA a teratogenní, že mohou ovlivnit vývoj plodu. A samozřejmě to provází i obtíže respirační a další. Tady bych si dovolil vypíchnout ten benzoapiren, což je vlastně nejznámější z této skupiny chemických látek. A ten je nejznámější proto, že je vlastně nejvíce nebezpečný. On obsahuje tedy 5 těch aromatických kruhů, což a ještě v takovém uspořádání, že vlastně je nejvíce toxický pro lidský organismus. A také se o něm nejvíce ví a proto i ty ostatní aromatické uhlovodíky vlastně jsou často vztahovány k němu, kdy se vyjadřují jako benzoapiren ekvivalenty. Vlastně to je jejich působení. Zajímavé na tom benzoapirenu například je to, že on v tom lidském organismu je vlastně až sekundárně karcinogenní, kdy sám o sobě vlastně nepůsobí škodlivě, ale v průběhu metabolismu v jaderných buňkách cytochromem P450 tak se přemění na vlastně takovou reaktivní formu a potom je schopný navázat vlastně tvořit DNA adukty, kdy se tady je báze DNA guanin, která se naváže na ten benzoapiren a to je vlastně ten proces, který vede k té karcinogenitě. Tak to je jenom jako taková ukázka, jak to je složité. No a teď vlastně k tomu vlastnímu měření, které provádíme. My, jak říkal pan doktor Hovorka, tak používáme vysokoobjemový kaskádní impaktor, což je tato vlastně přepravka na uvědy v kluzovkách. A ten funguje tak, že tedy pumpa nasává vzduch 900 litrů za minutu a tady proudí ten vzduch jednotlivými patry, kdy se zachytávají různé frakce aerosolu, tady od 1 až 10 mikrometrů, potom půl až 1 mikrometrů a takhle to jde dál až po ultrafiltr, který zachytí vlastně všechny částice, takže tady už proudí ven úplně vlastně 100% čistý vzduch. A my měříme 24 hodinově, to znamená, že
na těch vlastně filtrech nebo impaktorech je potom taková to jakoby černý pruh těch částic s navázanými právě těmito polyaromáty a ty potom se posílají na analýzy do laboratoře, kde se to analyzuje právě na ty polycyklické aromatické uhlovodíky. A protože jich je velká hmota, tak můžeme dělat i toxikologické analýzy, kdy se potom zkoumají ve spolupráci s doktorem Topinkou, tak se zkoumají právě ta toxicita na organismech. Co se týče legislativy, tak limit pro benzoapiren je 1 nanogram na metr krychlový a zde uvidíte, až uvidíte výsledky měření, tak si to zapamatujte to za číslo. No a tady už se dostávám k tomu srovnání Mladé Boleslavy a Ostravy, kdy v Mladé Boleslavi jsme měřili v zimě 2013, v Ostravě o rok dříve, taktéž v zimě. Ty teploty se v Mladé Boleslavi pohybovaly lehce pod bodem mrazu, v Ostravě byly poněkud extrémnější, kde bylo až minus 25 stupňů Celsia, vítr byl takovýto. A tady už vidíte vlastně ty výsledky, kdy jednotlivé sloupečky jsou složeny, tento sloupeček je složen vlastně ze čtyř menších, což odpovídá těm velikostním frakcím. Ten modrý sloupeček, to jsou ty nejmenší, převládající frakce tak je velikosti 0,5 až 1 mikrometru, což je zároveň, podotýkám, ta nejnebezpečnější složka, protože ty pronikají do těch pecních sklípků, takže tam, co se naváže, tak může způsobovat větší problémy. No a tady vidíte už pouhým pohledem, že v té Ostravě, což je ta pravá část, tak je ta situace daleko horší. A já to mám tady zvětšeně. Toto je graf tedy pro tu Mladou Boleslav, kde tady ta hodnota, vlastně to suma všech těch hodnot pro ten den, kdy bylo nejznečištěnější vzduší, tak je zhruba 7 až 7krát větší než je limit pro ten benzoapiren, ten 1 nanogram. To je zvýrazněno ten limit tady tou čárou. Takže vlastně i v té Mladé Boleslavi, kde je to mnohem lepší než v Ostravě, tak je to téměř ve všech dnech vlastně nad limitem. A tady už vidíte tu Ostravu, kde ty hodnoty, tady suma, ten nejznečištěnější den 32,35 nanogramů na metr krychlový, což je vlastně jako obrovské číslo. A toto je podobný graf, akorát nezachycuje jenom ten benzoapiren. To jsou zase koncentrace v nanogramech na metr krychlový. A toto se týká právě těch polycyklických aromatických uhlovodíků, které jsou prokázány, že jsou karcinogenní. Což je tady benzoantracen, chryzen, benzokafluraten a další sloučeniny. A to je vlastně suma jejich hodnot. Takže to je zase jakoby ořád ještě víc než ten předešlý graf, který jsem ukazoval. A to je jenom ukázka, protože to vypadá komplikovaně dost, ale tak to vypadají vlastně ty naše výstupy z těch měření, tak to je zase, že ta červená barva znamená vlastně ty vysoké koncentrace, tady je časová osa a tady ty velikostní rozpětí, takže je vidět, že ta nejvíce koncentrací je právě v té frakci 0 až 1 mikrometr, což je vlastně ta nejnebezpečnější část. A tady jakoby barevně to jenom můžete porovnat, že ty modré hodnoty ty jsou méně znečištěné a tady čím je to jakoby červenější, tak tím větší koncentrace tam jsou, takže je evidentní ten rozdíl tedy v těch městech. A v té horní části grafu, tak tam vidíte částice PM 2,5
to jsou zase koncentrace v mikrogramech na metr krychlový, tak tady zase to jenom můžete srovnat, jak je to ten vývoj v Ostravě jiný než v Mladé Boleslavi. A toto už je, jsou jenom grafy jednotlivého zastoupení procentuálního, kdy je zajímavé, že přestože ty rozdíly v těch koncentracích jsou tak obrovské mezi těmi dvěmi městy, tak to procentuální zastoupení těch jednotlivých polycyklických aromatických uhlovodíků je relativně podobné, až tady na ten benzoantracen, který je v Boleslavi 14%, v Ostravě 21%, ale to je pravděpodobně dáno tím, i už jenom tou změnou teploty, kdy samozřejmě čím vyšší je teplota, tím víc je těkavý a to by bylo jako komplikovanější na vysvětlení, ale v zásadě může hrát roli jenom právě ta teplota. Tady jenom literatura, kde můžete se dočíst víc, tak policyklické a aromatické uhlovodíky se zabývá profesor Hloubek hodně a doktor Hovorka, tak ten odborník na aerosoly. A děkuji vám tedy za pozornost. Velice děkuji, ale můžeme to využít, než přehodíme přednášku na dotazy, jestli jsou k tomu, nebo jestli některý slide vrátit, aby byl víc či vidět, nebo nechcete, dobrý. Jo. Jinak tam ještě, takže moc děkujeme. Já bych měl jeden malý, jenom možná krátký dotaz. Tady, já můžu mluvit, jakkoliv. Já bych měl jenom jeden malý, krátký dotaz. My jsme se, já jsem totiž minulý týden byl v Mladé Boleslavi a tam jsem něco říkal o těch policyklických aromatických uhlovodících. A dotaz jsem, jako jeden dotaz, jak je to vlastně s koncentrací na jednotku hmoty? To totiž vypadá, kdybys tam vrátil prostě ten graf s těma mapama, tak to totiž vypadá, že jakoby ten aerosol v té Mladé Boleslavi je trochu nakoncentrovanější než ten Ostravě. Já myslím, že v těch barvých grafech to ale není na jednotku hmoty, ale je to zase... Ano, ale když se podívám na ten graf, že vlastně to maximum Boleslavy, to znamená ta červená tečka, je zhruba někde pro 50 mikrogramů na metr krychlový. Ale ta samá barevná tečka, ta se vyskytuje v Ostravě, až když už to vyleze nad 100 mikrogramů. Takže to vypadá, jako kdyby v té Boleslavi, jakoby těch pahů bylo na jednotku hmoty toho aerosolu víc, což je docela důležitá věc. Navíc ještě se k tomu dá říct, že oni, když jsou ty částice hodně malé, to je pod ten jeden mikrogram, mikrometr, tak oni nejenže pronikají do těch sklípků v plicích snadno, protože se chovají skoro jako plyn, ale oni i snadno pronikají membránama buněčníma a vlastně do krevního řečiště a to je právě na to nepříjemné. A když jsem si někde všimnul v literatuře, že je zajímavý, že třeba v Praze ty částice jsou tak malinké, že oni pronikají, když ty okrany jsou úplně nový, tak třeba ve škole, když se měřili výsledky, tak tělocvičně, kde běhají děti, byly podobné koncentrace jako venku, ale skoro vždycky celý Praze najednou ve stejnou dobu. Jakoby oni tak rychle migrují, vlastně ta kinetická dráha jejich je značná a rychlost difúze je taky značná, takže oni se velmi rychle homogenizují. Ale bohužel pronikají všude i tam, kde bychom je nečekali, jako jsou jesle, školky, dětské pískoviště a podobně, když tam ještě děti práší, že jo? A to jsou větší části. Tak jenom jsem tak do toho vstoupil, že to mě. Takže moc děkujeme a poprosím bych kolegyni Martinu Výšovou, která bude mít vliv lokálních topenišť na koncentraci PM10 v Mladé Boleslavi s
zimě 2013. Takže ještě jednou dobrý večer, dámy a pánové. Jmenuji se Martina Píšová a mým posláním naší skupině je vystupovat vlastně v lidi lokálních topeništích. Na tomto obrázku už je vidět také jeden můj měřící přístroj, je to tento, na té nožce. A myslím si, že by bylo vhodné trošku si tento přístroj popsat. Jmenuje se Destrak, je to poměrně malý přístroj, těžký přístroj, který, když vyjíždíme do terénu, vždycky ho umístíme do takového kufříku, který je vlastně přenosný. Je to plastový obal, který vlastně nepropouští nějaké ty nejší nepříznivé podmínky. Stojí na takové trojnožce a vzduch je nasáván tímto inletem. Vypadá jako malá anténa. Tento přístroj jsme zvolili z toho důvodu, že náš ústav vlastní poměrně velké množství těchto přístrojů a snažili jsme se tyto přístroje rovnoměrně rozmístit po celém městě. Tento přístroj zaznamenával každých 5 minut nějaká data, teda přesně řečeno zaznamenával data PM10, tedy data nebo prach o velikosti menší než 10 mikrometrů. Když jsme tyto přístroje umisťovali, snažili jsme se rozmístit tyto přístroje do nějaké větší výšky od povrchu země, aby jsme se vyvarovali nějakým nepříznivým. Některé jsme tam vlastně data, která by ovlivňovala nějaká krátkodobé vlivy, jakožto kuřáci nebo otěry pneumatik z dopravy, tak jsme zvolili ve většině případech školy, střechy škol, ty dosahovaly výši dokonce až více jak 10 metrů. Pouze 2 přístroje jsme měli umístěné nižší výšce. Tak, tady máme nějaké konkrétní obrázky. Tak první obrázek, to je mateřská školka. Přístroj je umístěný tady nahoře, taková malá tyčka. Zde je střecha školy. Toto je měřící stanice na atletickém areálu stadionu v centru města. A toto je Dastrak, měřící přístroj, který byl umístěný na radnici města. Tady máme ukázku dalšího umístění na škole. Tato malá tyčka, jestli je dobře vidět. Výhodou těchto škol bylo, že jsme si mohli vybrat krásně, jsme si mohli vybrat rovnoměrné rozmístění po celém místě. Tam, kde už nebyly školy, jsme si museli obrátit i na nějaké další stanoviště. Toto je kostel, kousek za Mladou Boleslaví. Přístroj jsme umístili sem do věže kostela. Dále jsme se museli třeba vypořádat s tímto Dastrakem, ten jsme umístili na panelách, který byl na kraji města, a toto je hasičárna. To je velmi blízké Kosmonosy. Tak, tady máme zhrubný obrázek, jak vypadá město Boleslav.
tady byla naše základní stanice, to, co jste viděli na úvodním obrázku, a toto jsou postupně rozmístěné přístroje. Tady je ta vesnička Plazy, která se snažila monitorovat proudění vzduchu, kdyby to zavánělo tady z areálu Škodovky. To je velký průmyslový závod Škodovka. Tímto jsme vlastně obsáhli poměrně velké území. Tady vidíte téměř 4 kilometry. 4 kilometry na 5,5 kilometru. Poměrně suší prostor svůjku. Proč jsme si vybrali město Mladá Boleslav? Za poslední léta se tady zhoršila kvalita ovzduší, zejména v zimních měsících. A zejména právě se tam objevily ty vyšší koncentrace PM10. Pro naše měření snažili jsme se vybrat reprezentativní část roku. Takže jsme měřili od půlky února až do 1. března. Bohužel jsme tam nezastihli žádnou smogovou situaci, ta letos přišla o něco dřív. Tak, co bylo s cílem našeho měření? Snažili jsme se zjistit, jestli naše vybraná místa Mladé Boleslavy se od sebe nějak liší. Jak jste viděli na obrázku, jak jsme rozmístili přístroje, mohli jsme to docela slušně posoudit. Tak jsme se snažili odhadnout, co je příčinou těchto rozdílů, kdyby se lišily ty koncentrace. A hlavně jsme se snažili vystupovat nebo vyhledat jednu příčinu a to lokální topení. Tady máme jeden grafík, trošku nešťastný zvolený, kdybyste tam vidíte barvičky, tak já se vám to pokusím nějak snáze popsat. Na většině grafů převažuje žlutá barva. Vidíte docela slušně vysoko, že i vyskakuje. To znamená, nebo ta je, popisuje tady tu vesničku Plazy, která leží trošičku vzdáleně od Mladé Boleslavy. Pak tady vyskakuje taková fialová barvička, která taky často ukazuje nějaké zvýšené hodnoty. To popisuje mateřskou školku na Dukelské ulici. A jinak ve většině případech se dá uvažovat poměrně podobný ráz všech těch dalších měření. Tady mám další obrázek, který už vypadá trochu líp. Žlutá barva zase popisuje městečko Plazy, nebo větší sídlo Plazy. Oranžová nebo fialová popisuje mateřskou školku. A tady černá znázorňuje už průměrnou koncentraci zbylých měřidel. Žlutá barva, která charakterizuje tady Plazy, má nárůst až 4,7 mikrogramů na metr krychlový. Je to průměrný přírůstek za celou měřenou dobu. Mateřská školka tam má mnohem nižší ten přírůstek, ale přece jenom to je zanedbatelné. Tady si můžeme demonstrovat denní chod těch koncentrací PM10. Rozložili jsme celý týden jsme rozložili na pracovní dny a víkendy. Víkend zde bohužel zastoupený jenom jeden víkend. Těch pracovních dní tam je zastoupeno mnohem víc. Díky takový navýšení, a zejména tento veliký, ten je způsobený zřejmě lokálními topeništi, protože o víkendech se dá předpokládat, že spousta lidí zůstává doma, a co asi může způsobovat takový ten nárůst? Zřejmě lokální topeniště. Ty se hezky večer všichni zatopí a zůstanou doma, pěkně se zahřívají. Tady přes den, nebo přes ty všední dny,
se dá taky uvažovat o lokálních stopeništích, protože když v okolí bylo, se vyskytoval ještě ten průmyslový závod, Škoda, tak bohužel se nedá uvažovat tento, jako tento zdroj, protože meteorologické vlivy tomu vůbec nenaznačují. Vítr foukal úplně jiným směrem a v té době opravdu teplota se pohybovala v těch nižších stupních. Tady mám ještě ukázku mateřské školy Dukerské. Ta ukazovala vlastně nejvyšší koncentrace v celém městě, proto si tady demonstrujeme tento příklad. Tady jsou taky takové skoky. Ale ve městech nejsou lokální topeniště. V těch sídlištích tam jsem si to osobně procházela a opravdu tam vidíte jenom zřídka, kde nějaký domeček, který kouří nějaké špinavé nečistoty z komínu. Takže důvodem bude zřejmě rozpínání mezní vrstvy atmosféry, anebo ještě musíme přijít o ty správné zdroje. Tak, tady mám závěr. Chtěli jsme přijít na to, jestli se dá pozorovat nějaké odlišnosti měření po městě. Tam jsme vlastně žádné odlišnosti nenašli. Takže se dá říci, že Mladá Boleslav vykazuje stejný schodný trend. Nejvyšší koncentrace ve městě byly pouze u té mateřské školy. Tam jste viděli už na grafu, jaké je navýšené koncentrace. No, to navýšené koncentrace jsou tedy způsobené zřejmě dopravou nebo průmyslovou výrobou. A tím, že ve městech je vlastně více pravděpodobných zdrojů znečištění, tak je velmi zajímavé, že ty koncentrace jsou v celku nižší než na tom malém sídle, ty plazy. Takže hlavním zdrojem v těch plazech se dá předpokládat, že jsou ty lokální topeniště. Tak, to bude ode mě všechno. Zvládla jsem to nějak strašně rychle, takže jsem určitě na něco zapomněla a máte spoustu dotazů. Tak, děkuji za pozornost. Jestli máte někdo nějaký dotaz, můžeme přehodit prezentaci. Tak zatím moc děkujeme. Teď se přesuneme vlastně jenom kousek, to znamená do světa, s tím dá vlastně legislativně nebo jakkoliv jinak dělat, abychom to, co normálně vidět není, ale přece nás to ovlivňuje, tak abychom se vyvarovali a zlepšili kvalitu ovzduší v tomto. Tady bych dal slovo panu magistru Pavlu Gadasovi, který nám řekne o legislativních opatřeních. A jsme velmi rádi, že přišel. Dobrý večer, já velmi děkuji za pozvání. Jsem rád, že mohu na tomto semináři vystoupit, neboť jsem také vlastně absolventem Přírodovědecké fakulty a právě Ústavu pro životní prostředí. Dokonce jsem měřil na jednom z těch přístrojů, které tady byly zmiňovány. Jsem rád, že Ústav za těch několik let, kdy jsem tady opustil jeho brány, ušel značnou cestu a že se v tomto bádání pokračuje na ještě vyšší úrovni. Takže nyní jsem tady ne jako nejvyšší absolvent, ale jakožto zástupce ministerstva životního prostředí odboru ochrany ovzduší. A rád bych vám něco řekl k tomu, jakým způsobem tedy ministerstvo v současné době, co považuje za ty nejslibnější opatření k omezování znečišťování ovzduší, především tedy
co se týče jemného prachu a našeho zatím ne úplně blízkého cíle, a to dosažení emisních limitů, které jsou pro jemný poletavý prach stanoveny. Jsem rád, že předřečníci v podstatě nenarušili naši základní tezi, kterou jsme měli při přípravě nového zákona o ochraně ovzduší, která byla, že tedy jedním z významných a dosud poměrně zanedbávaných zdrojů znečišťování ovzduší jsou domácnosti, respektive malé zdroje obecně, s tím, že tedy ty zdroje umístěné v domácnostech jsou specificky problematické. Nechci tím jaksi očerňovat naše předchůdce nebo ministerstvo v minulosti, protože samozřejmě ta snaha regulovat tyto zdroje zde byla vždycky. Táhne se v podstatě od dávných let, někdy možná v 70. letech už bylo zřejmé, že jaksi je nutné lokální topeniště nahrazovat. To, jak se vyvíjela ta strategie toho nahrazování, dneska při zpětném pohledu může být takové, jak by tomu, můžeme říct, že by to bylo třeba v některých obdobích úplně úspěšné, například ty náhrady kotlů přímotopnými elektrickými spotřebiči se jistě, ale říkám, po bitvě každý generál ukázal jako trochu krátkozraké řešení. Nicméně ve své době přinesla také jako významný efekt. Bohužel nyní právě dochází k tomu, už to nastává poměrně celou řadu let, dochází k tomu, že řada těch opatření, které byly v minulosti realizovány, a to tedy jak v tom přesunu na elektrické vytápění, tak potom na vytápění zemním plynem, tak v současné době z ekonomických důvodů řada domácností se vrací k vytápění nebo alespoň přitápění pevnými palivy, i když, a to je zajímavé, současná poslední data ze sčítání lidu tomu v podstatě úplně nenasvědčují. Nicméně je otázka, jak lidé přistupovali k vyplňování těch dotazníků při sčítání lidu, a také otázka, protože tam se sleduje pouze ten hlavní zdroj tepla, do jaké míry jako vlastně dneska lidé používají více těch zdrojů, tepla, a jakým způsobem teda jsou ty kotle nebo kamna pro tuhá paliva využívána. Takže v novém zákoně o ochraně ovzduší, který vyšel pod číslem 201 v roku 2012, po mnoha letech příprav a slibů, tak jaká jsou tedy ta základní opatření k těm malým zdrojům. Byly zavedeny minimální požadavky na prodávaná zařízení. Od vlastně 1. ledna 2014 a od 1. ledna 2018 takových dvou krocích došlo k omezení těch nejvíce znečišťujících zdrojů. Týká se to tedy jak zdrojů na pevná paliva, tak na kapalná i plynná paliva. Nicméně největší efekt očekáváme právě u těch zdrojů na pevná paliva. Ty emisní parametry byly nastaveny s pomocí tedy technické normy 303.5, podle které vlastně každý kotel, který přichází na trh, tak musí být certifikován a musí být nějakým způsobem označen. Od roku 2014, tedy možná se budete dívat, až potom uvidíte ještě nějaké litinové prohořívací kotle, tak je tam určité období, kdy dodavatelé mohou vyprodávat své zásoby. Nicméně údajně o ty kotle, které budou příští rok zakázány, velký zájem. Takže litinové kotle se teď prodávají opravdu prý velmi dobře. Co to znamená třetí emisní třída 303.5? Je to v podstatě třída, která no, dominantními zdroji, které tu třídu splňují, jsou kotle automatické, to je s automatickým přidáváním paliva, a kotle splňovací.
Bohužel je tam určitá ještě skupina jako těch nejvyspělejších prohořívacích kotlů, která také tedy jsou schopna třetí emisní třídu splnit. Zatím se jich mnoho neprodává, tak doufujeme, že výrobci jaksi nevyužijí tuhletu skupinu, protože přece jenom prohořívací kotle jsou relativně jaksi jednodušší než ty splňovací. Nicméně primárně budou tedy zakázány ty prohořívací kotle. Nevím, jestli má cenu, abych vysvětloval rozdíl mezi prohořívacím a podhořívacím kotlem. V podstatě závisí na směru proudění vzduchu a spalin z té hořící vrstvy. U prohořívacího kotle to je jaksi v podstatě nejrozšířenější právě ten litinový kotel, kdy se palivo navrství a zapaluje se ze zhora a vzduch prochází vlastně napřed tou horkou vrstvou a prochází celou tou vrstvou toho paliva. Což vede k tomu, že vlastně dochází k odpařování těch těkavých složek paliva, především tedy uhlí, té těkavé hořlaviny takzvané, a ta už potom neprochází vlastně žádnou horkou vrstvou, takže zvlášť v té první fázi, anebo ve fázi, kdy se ten provozovatel snaží vlastně regulovat výkon tím, že zamezí přístupu, optimálnímu přístupu vzduchu, tak vlastně ta těkavá hořlavina už neprochází žádnou hořící vrstvou a odchází do komína a je právě zdrojem velmi vysokých emisí, jak prachu, tak právě těch těkavých polycyklických aromatických uhlovodíků. Odhořívací kotel, ten je právě komplikovanější v tom, že ta hořící vrstva je vlastně na konci toho zásobníku, a tudíž tady k tomu velmi negativnímu jevu nedochází. Takže to je první věc. Od toho roku 2018 už počítáme tedy s prodejem pouze čtvrté třídy, to je s prodejem pouze těch splňovacích a automatických kotlů, pokud tady někdo nepřijde s něčím nějakou novinkou. Další záležitostí, kterou zavádí nový zákon, jsou povinné revize kotlů. Počínaje rokem 2016 a pak každé dva roky budou muset kotle na pevná paliva, jsou to tedy kotle od 10 do 300 kW jmenovitého příkonu, tak budou muset projít revizí. Ta revize bude zaměřena především na technický stav kotle, na způsob jeho provozování a slibujeme si od něj také určitou jako poradenskou funkci nebo výchovnou funkci, protože si celá řada těch malých zdrojů je provozována neoptimálně a to často i z nevědomosti, nejenom proto, protože by v nich byly spalovány odpady, což se samozřejmě děje a děje se to u mě ve velké míře pravděpodobně, ale domníváme se, že řada toho, řada těch nesprávných postupů je opravdu pouze neznalostí. Takže to budou tedy revize. Jedním z těch důvodů těch revizí bylo také to, abychom vlastně zajistili kontrolovatelnost toho posledního kroku. Ten poslední krok je asi nejdůležitější. Zákon stanovuje, že počínaje vlastně 10 let po vstupu toho zákona v platnost, tedy k roku 2022, 1. září, už by měly být provozovány pouze kotle třetí a vyšší emisní třídy. To je ty kotle, které momentálně tady tvoří většinu. Je to asi 500 000 zařízení, přičemž opravdu ale vycházíme jenom z těch údajů o tom dominantním zdroji tepla, tak asi 500 000 zařízení jsou ty prohořívací a odhořívací. Vede se nyní teďka taková zajímavá diskuze o tom, jestli se spaluje víc uhlí v odhořívacích nebo v prohořívacích. A z rozhodnutí o tom, jestli je to tak či onak, velmi závisí to, jaká bude vlastně emisní bilance emisí prachu právě z těchto zdrojů, protože to je velmi, velmi složitá otázka. Chci bilancovat celkové emise z tohoto sektoru je velmi obtížné, protože to je samozřejmě založeno na spoustě
předpokladů, na těch počtech těch kotlů, na jejich právě té typové struktuře, kolik a jaké kotle, tedy těch asi 700 nebo 600 tisíc kotlů, které uvažujeme, tak jsou tvořeny. A největší neznámou jsou tzv. Emisní faktory, to jest to vlastně emisní faktor udává, jak velká emise vznikne v tom daném zařízení při spálení určitého množství paliva. Nicméně, vzhledem k tomu, že to vychází z nějakých měření, tak bohužel, když se podíváte do těch publikací a když si projdete třeba práce, které jsme si na toto témata nechali pracovat, tak zjistíte, že ty hodnoty se liší minimálně o jeden řád, prostě, že tam ten rozptyl těch hodnot je obrovský. A jak si říct, že tedy pohyb použiju pro statistiku hodnotu na dolní hranici nebo na horní hranici, je prostě obrovský rozdíl, který potom má obrovské dopady na tom, jak to celkově ta bilance těchto zdrojů dopadne. Takže tolik ke zdrojům. Jestli se mi podaří všechnout. Dalším opatřením, které se tady už netýká těch malých zdrojů, ale naopak týká se těch zcela velkých zdrojů znečišťování ovzduší, nový zákon transponoval, řekl bych, poměrně revoluční směrnici Evropské unie o průmyslových emisích. Tato směrnice spojila několik předchozích směrnic, například směrnice o integrované prevenci, a zavádí velmi přísné emisní limity právě pro ty největší spalovací stacionární zdroje. Toto je vlastně přehled toho, jak předpokládáme, že tato směrnice, to zpřísňování emisních limitů, které bude probíhat u většiny zdrojů, tedy v podstatě k roku 2016, u zdrojů, které jsou takzvaně zařazeny do takzvaného přechodního národního plánu, tak potom v tomto období to snížení, zvláště tedy plynných emisí, které ovšem jsou významným prekurzorem právě těch prachových částic, tak je velmi významné, že tady oxid siřičitý je redukován v podstatě na třetinu oxidu dusíku, více než na polovinu. U těchto znečišťujících látek je ten pokles relativně nízký, ale v podstatě může být vyšší. Významnou částí tedy té směrnice o průmyslových emisích je jako větší zavázání takzvaných nejlepších dostupných technik, které jsou popsány v určitých dokumentech Evropské komise a které by vlastně pro ta zařízení, která tedy do působnosti té směrnice spadají, to jsou ta největší a významnější zařízení, tak po vydání těch závěrů UBAT by vlastně ve čtyřleté lhůtě měly být emisní limity aplikovány, což se týká tedy nejenom spalovacích stacionárních zdrojů, ale i metalurgických provozů a podobně. Cementálním. Jelikož tedy dochází k tomto výraznému zpřísňování emisních limitů pro velké zdroje, tak jsme se rozhodli zpřísnit ty emisní limity pro zdroje pod 50, pro spalovací zdroje pod 50 MW jmenovitého příkonu. Tady jsem si dovolil srovnání vlastně s předchozí vyhláškou 146 z roku 2007. V podstatě stejná čísla pak byly od roku 2002 ve vyhlášce 356. Vidíte, že právě spalování pevných paliv ve zdrojích tedy od 300 kW do 1 MW, tak emisní limit pro tuhle znečišťující látky se snižuje vlastně z 250 mg na 100 mg na kubík. Podobně je to tedy, ne podobně, ale ještě znatelnější snížení je pak u spalování pevných paliv v tomto výkonovém rozmezí, nebo příkonovém rozmezí 5 až 50 MW, kdy vlastně ze 100 nebo 150 v závislosti tedy na typu toho zdroje přecházíme na jednotných 30. Podobně se snižují tedy i emisní limity pro oxidy dusíku při spalování plynných paliv. V podstatě jsme to, kromě tedy toho, že jak si považujeme za nutné v tomto sektoru také zpřísňovat emisní limity, abychom
nedošlo k tomu, že jsou provozovány zdroje, jakože jsou vlastně nadále provozovány zdroje kolem třeba i do toho 1 MW ve stovkách kilowatt, které jsou desítky let staré. Znamená kotlové SB jsou prostě, nevím, vynález, nebo je to jejich konstrukce, pochází asi z 50. nebo 60. let a vyráběny byly poměrně jaksi celou řadu. Není jich už mnoho tedy, ale jsou u nás nadále v některých místech, které jsou stále provozovány. Takže abychom jaksi urychlili ten technologickou obměnu a také abychom vlastně srovnali krok s těmi velkými zařízeními. Kompenzační opatření, to je takové zvláštní opatření nového zákona. V podstatě podle starého zákona by teoreticky nemělo docházet k umisťování nových zdrojů v takových oblastech, kde již dochází, kde není uspokojivá kvalita ovzduší. Což jedna věc, že se to tady příliš nedodržovalo, protože samozřejmě nové zdroje, oni často nahrazovali nějaké staré zdroje, nevím na to, že každý nový zdroj představuje rozvoj, nějaký určitý rozvoj toho území, takže jaksi úplně bránit se jim obecně nikdo moc nechtěl. Nicméně, jak si zákon říkal, že prostě nemají být tedy umisťovány nové zdroje znečišťování, pokud není zachována, není dosažena kvalita vzduší, která teda je popisována tím umístním limit. Aby teda byla splněna ta podmínka, tak vlastně při umístění nového zdroje by měl být ten provozovatel budoucí, by měl navrhnout, že budou realizována nějaká opatření, dejme tomu třeba na jiných zdrojích, nebo to může být nějaký podobný zdroj v jeho vlastnictví, na kterém tedy provede příslušné snížení emisí. Ty kompenzační opatření zohledňují také výšku, ve které se provádí to snížení takzvaným koeficientem významnosti, takže opatření provedená v nízkých výškách mají jaksi vyšší váhu než opatření na zdrojích, které mají 300 metrů vysoký kovy. Kolik jsem to přeskočil? Opatření k omezení emisí z dopravy. Emise z dopravy patří zvláště v některých lokalitách, například v Praze, opravdu k velmi významným přispěvatelům k té celkové emisní zátěži. Bohužel ministerstvo životního prostředí jaksi nemá v oblasti dopravy příliš velké kompetence. Nízkoemisní zóny ty vlastně byly navrženy už tady za platnosti starého zákona. Nyní tedy existují i včetně prováděcí vyhlášky, takže teoreticky mohou obce přistoupit k zavedení nízkoemisních zón. Nízkoemisní zóny jsou realizovány v řadě západoevropských a severoevropských zemí. Je otázka, do jaké míry je to opatření účinné pro řešení toho lokálního problému. My jsme vlastně převzali princip z Německa, to jest, že emisní zóny jsou zaměřeny tedy na omezování těch emisí tuhých částic z toho spalovacího procesu. Především tedy omezují dieselové spalovací motory. U nás zatím, co vím, tak nejdál v přípravě nízkoemisní zóny jsou Lázně Klínkovice, což je velmi specifická lokalita, jestli ji znáte, kde v podstatě se tímhletím řeší velmi nešťastné spoplatnění jaksi dálnic pro těžkou dopravu nákladní, která se tam vlastně zkracuje pár kilometrů dálnice, protože dálnice vlastně objíždí nebo obchází Klínkovice a existuje určitá zkratka přes to lázeňské město. Takže vlastně ta nízkoemisní zóna má sloužit hlavně k tomu, aby tuto velkou nákladní dopravu vytlačila. Novou pravomocí ministerstva je pak vydávání stanovisek k umisťování komunikací a parkovišť. A jak jsem říkal, vzhledem k tomu, že tady nemáme příliš kompetencí, tak další opatření, která budou směřovat i na legislativu v G7,
gesci ministerstva dopravy, tak možná bude tedy součástí národního programu snižování emisí, který bude vydán v příštím roce. Na legislativní opatření, tady zase se vrátím k těm malým krům. Asi víte, že už vlastně dlouho dva roky probíhá tzv. Kotlíková dotace, přímě řečeno pojem poměrně nešťastný, ale dejme tomu, který začal jako společný program ministerstva krajských úřadů a nyní vlastně pokračuje jako jednotný národní program. Těch 280 milionů korun je vlastně alokace, která už byla částečně vyčerpána, částečně teprve vyčerpána bude. Nejprve tedy probíhal tento program v Moravskoslezském kraji, nyní se k němu přidali tedy i Ústecký kraj a Středočeský kraj a je to tedy program zaměřený čistě na výměru těch nevyhovujících kotlů prohořívacího a odhořívacího typu. Další dotační titul navázovaná úsporám také počítá s částí k obměně zdrojů tepla, obecně k podpoře úsporných opatření a také tedy těch asi z hlediska emisí nejideálnějších zdrojů tepla, to je teplných čerpadel. Operační program životní prostředí, no co se týče alokace prostředků na novou zelená úsporám, tak to je poměrně ještě velká neznámá. Co se týče operačního programu životní prostředí, zde tedy současný operační program, který právě dobíhá, tak bohužel přesto, že byla obrovská snaha naše a nejenom tedy z České republiky, aby se z těchto evropských fondů mohla dotovat záměna zdrojů tepla v domácnostech, tak to nebylo možné. Evropská komise to má jaksi v Evropské unii, to má ve svých pravidlech jako zakázáno. Nicméně předpokládáme tedy zatím, že pro to nové plánovací období se nám to podaří a že bude moci, aby lidé čerpali dotace z tohoto zdroje i na výměru kotlů v domácnostech. Ovšem ta celková alokace na ovzduší je cca 14 miliard, je to pracovní číslo, které se může ještě změnit. A jak poznamenávám v závěru, celkové náklady na obměnu kotlů na tu třetí emisní třídu k tomu roku 2022 jsou vyčísleny asi na 50 miliard korun. Takže pokud máte takový kotel a chcete ho obměnit, tak to udělejte co nejdřív, peníze nebudou. Plánovaná legislativa EU samozřejmě nejenom ministerstvo vládne vzduším, ale také Evropská unie, která v nejbližší době pravděpodobně, pokud tedy dojde k vypořádání připomínek mezi jednotlivými DGs, mezi těmi jednotlivými ministerstvy, by se dalo říct komise, tak pokud dojde tedy k vypořádání těch připomínek a životní prostředí připraví ten návrh, tak v nejbližší době čekáme návrh směrnice o národních emisních stropech. Národní emisní stropy jsou legislativou, která stanovuje vlastně maximální množství znečišťující látky, která může být emitována ze všech antropogenních zdrojů na území jednoho státu za rok. Ty emisní stropy byly stanoveny k roku 2010. Nedá se úplně říct, že by se směrnice o emisních stropech považovala za velký úspěch. Řada států měla velké problémy splnit. Často to bylo jenom těsně a některé státy už dokonce řekly, že v roce 2011 jsou ty emisní stropy schopny splnit. Nicméně řada států bude mít ten problém ještě celou řadu let. Například Rakousko si z nějakého důvodu už těžko analyzovatelného nechalo přidělit vlastně v tom roce 98, kdy se emisní stropy stanovovaly, velmi přísný strop na oxidy dusíku a nepředpokládá, že by ho bylo schopno splnit ani v roce 2020. Ty národní emisní stropy jsou momentálně stanoveny pro oxidy dusíku, oxid siřičitý, čekavé organické látky a amoniak. K těmto látkám pravděpodobně tedy bude
tento seznam bude právě pro mě rozšířen o tuhle čistí vzdávky, tedy frakce PM2,5 a metan. My už máme stanoveny emisní stropy pro rok 2020, ale pouze v rámci tzv. Göteborského protokolu úmluvy o dálkovém přenosu znečišťujících látek, kterou možná znáte pod zkratkou CRTAP. Ten strop pro PM2,5 není příliš ambiciózní, nicméně bohužel tady v naší emisní bilanci ten trend emisí tuhých znečišťujících látek je poměrně stabilní, jaksi, nebo ne ten stabilní. Ten trend je bohužel takový, že ty emise jaksi příliš neklesají. Jsou na stálé úrovni, ale emisní inventura pro PM2,5 je zatížena obrovskou místnou. Takže otázka, jaké emisní stropy nám připraví Evropská komise k tomu roku 2025 a 2030. Dalším legislativním opatřením je pak směrnice o středních spalovacích zdrojích, kterou jsme ani nepředpokládali, když jsme tady připravovali zákon o ochraně ovzduší. Nicméně bude, takže možná ty emisní limity, o kterých jsem už mluvil, tak budou ještě zpřísněny. Už je to vše, takže děkuji za pozornost. A... Já bych to využil pro mnoho otázek. Ještě zneužiju mým postavení. Chtěl jsem se jenom zeptat, jestli nadále bude možné, že třeba město nebo obec si zakáže spalování lokální topeniště na uhlí, jako to třeba udělal Londýn, že jo? Ta Sherlock Holmesovská mlha, která byla neproniknutelná a v podstatě trápila Londýn od průmyslové revoluce, kdy se začalo pálit uhlí, a pak když márnici jednou zjistili, že počet zemřelých koreluje velmi výrazně s koncentrací prachu ve vzduchu a tehdy i síry, tak v podstatě se Londýn potom rozhodl politicky a ukončil vlastně legislativně povinně topení uhlí, udělal prostě zákaz, ale pak samozřejmě dodělal k tomu i podpory různé, které znamenají, že už londýnská šerohousovská mlha neexistuje. A po stejném vzoru to nakonec se rozhodl v Glasgow a před 12 lety v Dublinu. Dokonce jsem viděl článek rozhodnutí Dublinu, zachránilo a teď tam bylo asi 1100 životů. Bylo to přepočtené na obyvatele, že to politické rozhodnutí, který je velmi náročný, tak nakonec zachránilo spousty životů. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli aspoň tak nějaký takový pokus pololegislativní nebo legislativní už můžou třeba některé vyspělé obce takhle udělat, které jsou třeba plynofikovány nebo mají centrální výtopnu na biomasu, která je ve vysokých emisních standardech, tak jestli to vůbec ještě u nás jde, nebo jak to udělat, aby to šlo? No, mám si, že obecní vyhláškou zakázat spalování uhlí není možné. Předpokládáme, že bychom takovou záležitost někdy v budoucnu jako do zákona vkládali. Nicméně obec má využití jedno ustanovení zákona o ochraně ovzduší, které říká, že vlastně v každém stavebním řízení, když se tedy rozhoduje o zdroji tepla pro daný objekt, který je buď to nějak zásadním způsobem rekonstruován nebo je nově vybudován, tak se vlastně musí zvážit ekonomická přijatelnost a technická možnost přechodu a zajištění vytápění, buď to centrálního zdroje vytápění, pokud tedy je v tom daném místě, anebo zvaným bezemisním zdrojem, což jsou především tady elektrokotle nebo tepelná čerpadla. Takže to je určité ustanovení, které se dá použít. A určitou závaznost má i stanovení způsobu vytápění například na nějakém územním vědereu nebo územním plánu. Nejsem bohužel takový expert
ten přes stavební právo a tohleto, takže nedokážu tomu podat informaci, ale často se nás právě lidi ptají s tím, že obecně tlačí, že třeba kdyby tomu byla vyčleněna nějaká lokalita pro novou zástavbu a bylo jasně řečeno, že v tom území plánu bylo řečeno, že jako zdroje vytápění nesmí být použito to a to. Takže určité možnosti tam jsou, ale ty stávající zdroje, ty, které jaksi jsou nyní provozovány, tak to je poměrně obtížné. Vlastně je to spíš záležitost k tomu roku 2022, pokud tedy nedojde ke zrušení tohoto ustanovení, což třeba já osobně poměrně bojím, že vzhledem k těmu 50 miliardám a tomu, že asi těžko se najdou ty peníze z veřejného rozpočtu, takže bude asi tlak v budoucnosti na to ustanovení nějakým způsobem zvrátit. Moc děkuji za otázku, tady s kolegy jste hlásila. Já bych taky ráda právě navázala tadyhle na poznámku, že jsem tam jako postrádala v podstatě, když je tam teda navázaná úspora, že tam vůbec nebylo nějaký třeba jako úvaha teda, když je tam všude jako pořád ty kotle na pevná paliva, a vůbec tam nebylo vlastně třeba kotle na pelety, nebo víceméně třeba teďka už se hodně třeba na venkově používá dřevo, že prostě se nahrazuje už to uhlí prostě dřevem třeba, nebo odpadovým dřevem nebo tou biomasou, a že už jsou takové kombinované jako prostě alternativní způsoby, nejenom prostě kotel, že tam byste měl jenom kotel na pevná paliva, sice jako s tím spalováním kladním, ale jako na venkově úplně běžně už se prostě lidi vypořádali s tím, že udělají třeba krb, který je prostě centrálně vytápění na celý jako dům. A to je v podstatě strašně jakoby rozdíl a mě by zajímal i ten rozdíl, jaký jsou potom ty emise, tady vůbec ještě nepadlo rozdíl, když se topí teda dřevem, jo, když prostě teda jsou ty odpadový klidně, říkám, že by to mělo být čistý dřevo, ale je spoustu odpadového dřeva v lesích, je biomasa, já osobně taky s tím mám zkušenosti, takže vůbec jsem tam postrádala prostě spalování třeba v krbových a jiných alternativních prostě krby, centrální vytápění peletama, štěpkama, dřevem a tak dále. Mohl jste doplnit taky na tu otázku? Jenom chtěl říct příklad, že děda byl starostou v obci na Hané, v roce 1993 tu obec celkově elektrifikoval. Ale občané sdělovali, že prostě se jim to nelíbí, že plyn je levnější. Tak jim říkal, že ten plyn bude stoupat. Občané si nedali říct. A tak v roce 1996 tu obec plynofikoval za drahý peníze, za státní dotace. A dneska, v roce 2013, má ten plyn v té obci zhruba takových 10 domů z těch 100. Mají to teda ten plyn, mají tam připojky, ale nevyužívají to. A topí dál měným uhlím, případně dřevem. A když to porovná s naším městem, což jsou Pardubice, tak někdo by řekl, průmyslový město tam musí být smrad, ale já když přejdu na tu Hanou, tak je to teda opravdu hrůza. Když chcete jít večer ven, tak jako byste si dal prostě nějaký respirátor. Je to prostě naprosto a naprosto odpudivé. A prostě když vidíte, že ty lidé, že vám řeknou, my to píme botama, petláhvama s plynama a tak dále, protože to levnější. Nikdo nás kontrolovat nebude, protože starostovi je to jedno. Jo? Když někdo řekne, že tam někdo topí odpadem, tak starosta řekne, že to je jeho volič. Jo? Takže ta dědina opravdu je úplně zamořená. Když si někde jdete výš, tak to vidíte. Jo? Ale vůbec to nevím, co... Možná, už rovnou odpovím, aby se to nezapomnělo, a pan zase další. Já teda zažím tě kotlům. Je pravda, že někdy jako zjednodušeně hovořím o kotlech, ale například ty požadavky na ty nové zdroje, které jsou umisťovány na trh, tak ty se týkají nejen kotlů, ale vlastně i topidel, těch sálavých zdrojů. A co se týče krbů nebo krbových vložek, tak i třeba ty požadavky k tomu roku 2022, tak vlastně se týkají i krbů nebo krbových vložek vybavených vyměníkem, pokud jejich příkon je větší než 10 kW, což je hrozně málo. Což je jakoby, no ne hrozně málo, je to relativně dost, ale vlastně většina takových krbů, které jsou dneska provozovány, tak tuto hranici překračuje. Takže se to bude vlastně vztahovat i na toto. To tam bylo dobrý, jako aby to tam jasně bylo, jako Co se týče těch dotačních titulů, tak ty jsou právě momentálně omezeny hlavně na ty
kotle. Ta logika je taková, že vlastně dochází k výměně kotle. Protože pro nás třeba jako si stávající krby si nejsou identifikovaným problémem, takže my se zaměřujeme na ty kotle, které už jsou tedy v té teplovodní soustavě a jak si ten dotační titul směřuje na tu výměnu kotel za kotel. Jasně, ale tak jako ono to je vlastně to je s vývojem těch systémů, že říkat, to je v podstatě zase jedna alternace, jakoby, jak vytápět nějaký dům a v podstatě, že by se mělo brát úvahu, že tohle to jako doporučovat, že, aby to lidi jako vlastně měli potvrzený tím vývojem, že jo, prostě, že to teda tady někam směřuje a ne furt jako potle. Oni potom ještě jsou schopni teda vůbec neuvažovat, že by třeba ta alternace byla možná, protože teda kotel za kotel, nazdar. Ale někdy jako hovoří prostě praxe pro nějakou jinou alternativu, protože například ty sklidovací kotle už vlastně dneska není možné provozovat, nebo aspoň tedy ty dotované a ty, které budou muset být provozovány po roce 2002, není možné je provozovat bez akumulační nádoby. A ta akumulační nádoba poměrně velká, je značné omezit, takže spousta lidí třeba žádné i po dražším automatu, protože automatu ať už na uhlí nebo na peletky právě z tohoto důvodu, protože třeba není prostě prostor pro tu akumulační nádobu, anebo ta akumulační nádoba celé to řešení vlastně posune do mnohem jaksi finanční náležitosti. Já na stejnou poznámku a souhlasím tady s mladým kolegou. Mně se velice líbil ten úvod pana doktora, protože ukazuje na země, které se dokázaly vyrovnat s těmito emisemi velmi dobře. A my to velice neumíme. Takže já mám praktické informace právě z Ostravy, kde lidi, kteří byli samozřejmě napojení na plyn, tak dnes díky kotlíkovým dotacím dělají to, že svůj starý kotel vymění za nový kotel a používají uhlí, protože je levnější. Takže jakoby to je ten výsledek. Takže bohužel naše politika je taková, že blízké době se z toho nedostane. Takže jakoby jsou samozřejmě k tomu limity na uhlí a podobně. Takže jako to je ta politika. Jo. Samozřejmě jste mladí, asi to nemůžete tak skvěle ovlivnit, ale je to pro vás informace z praxe, protože my se tím zabýváme. A jako bohužel nevede to k tomu výsledku, který bychom asi všichni chtěli. Takže by to asi chtělo podporovat systémy, které jsou šetrné a budou opravdu snižovat ty emise. Ne, jak si nedokážeme, žádné ministerstvo u nás už 20 let nedokáže zajistit jak si nízkou cenu plynu. Není asi nic, co bychom mohli Rusku a jiným zdrojům plynu nabídnout, aby nás jaksi výrazně protěžovali. Takže bohužel cena plynu je taková, jaká je. Dokonce i těch několik málo opatření, jako například osvobození domácnosti od daně z plynu, které je poměrně významné a kritizované například provozovateli tepláren, tak dostává kritiku i ze strany zelených organizací jako takzvaná dotace, fosilní dotace, takový krásný pojem. Takže tohle je označováno za takzvanou škodlivou fosilní dotaci, měli bychom to odstranit. Samozřejmě následky by byly takové, že ten přechod na ta pevná paliva by byly ještě relevantnější. Já vám trochu musím ale oponovat v tom, že některým státům se to povedlo. Je otázka, na jak dlouho se to povedlo. S přechodem na pevná paliva bojují všechny státy. Německo si to zavařilo samo, v podstatě podporu biomasy. Tam najdete prostě krby v Berlíně, prostě ve velkých městech jsou. V Itálii velký problém identifikovaný, ve Španělsku. Jaké byly smogové situace v Řecku, teď nevím, jestli to byla poslední nebo předposlední zima. To jsou všechno oblasti, které v době ekonomické konjunktury přešly ve velké míře na spalování lehkých topných olejů, propanbutan. Plynofikace je tam poměrně jaksi, v které městě. Tohle to všechno se nyní ukazují jako alternativy, které jsou sice emisně velmi příznivé, ale bohužel ekonomická situace zase vede k tomu, že prostě lidé se vrací a třeba v té Itálii jsou to právě ty krby. To jsou zařízení krby, které mohou být provozovány relativně nízkoemisně, mohou být provozovány relativně s vysokými emisemi, tam je to velmi složité, takže nějaká jako plošná podpora krbů asi to jako nevidím. No. Nicméně
Ano, chápu to, že prostě dotovat kotel tam, kde je plyn, vypadá krátkozrace, ale pokud ten plyn není využíván. Prosím. On samozřejmě byl využíván. No, byl využíván, ale každý se může rozhodnout, že ho zase může. S váma se jedině souhlasí. Tam jenom možná to uniklo pevná paliva, to se myslí i dřevo. Samozřejmě ve středověku bývaly černé kuchyně, že jo, součást obydlí, všeho tam se připravovalo pokrm, ale taky tam byla průměrná doba dožití 35-37 let, protože to bylo pálení toho dřeva, který velmi nedokonalý, protože to nemělo speciální šamotový kamna, kde se dá udělat vysoký žár, nedojde k té oxidaci těch polyaromátů, takže vlastně, když to bývá na těch hradech hezký, jako pro turisty, že to tam ještě okouřený, černý, tak pro ty lidi to vlastně bylo zničující, protože je to zabíjelo v podstatě. Takže viděl jsem dokonce na Moravě, někdo obnovil dům ze 16. století, ale rovněž i spalování. Na tehdejší dobu, jak se topilo, ještě to mělo velmi vyspělé, a to byl dům vlastně tehdejšího boháče, tak měl takový systém vnitřního spalování, kdy se přikládala dubová polena dovnitř a vlastně pak ty emise ohřívaly i zdi domu. Bylo to velice jakoby šikovný, ale v celém domě v podstatě okamžitě štípaly oči od polycyklických aromatických uhlovodíků, velmi toxický, takže jsem sice pochválil, že se snaží dělat něco dobře, že riskují své zdraví a život ve prospěch tohoto. Takže na dřevo se musí dávat taky pozor, pokud není spalováno velmi dobře, tak je zrovna tak nebezpečný jako hnědý uhlí. Podstatně méně nebezpečný je pak koks, protože ten nedovede při spalování vytvořit polycyklické aromáty, které jsou mutagenní, karcinogenní, ale samozřejmě vytváří oxid uhličitý jako fosilní palivo. Ale ten jinak existují dotace zároveň i na plynová kamna. I třeba magistrát hlavního města Prahy má dotační titul každý rok na kondenzační kotle na plyn, sice dává kotlu asi 15 000 na jeden, ale zaplať pánu za to. To je cesta, kdy skutečně se zbavujeme těch zdravotně rizikových emisí. Ale je pravda, že příliš mnoho ta evropská politika nebo světová politika je zaměřená pouze na skleníkové plyny. Tam je k tomu mezinárodní konvence a všichni se to snaží dodržovat, až to přehánějí. A někdy pak až na úkol toho, že to dřevo, které je obnovitelným zdrojem, tak ale přitom je špatně spalováno, tak nakonec zdravotně udělá velký problém. Sice se ušetří CO2 z atmosféry, která víme, že se jenom vrací z atmosféry, když roste dřevo a zase se tam vrací, ale je třeba, aby ty technologie byly kvalitní, aby to spalování doopravdy bylo kvalitní. A to jsem se chtěl pak jenom zeptat, když jsou ty automatický ty dotace na ty automatický podavače a kotle na uhlí, jestli někdo měřil pořádně skutečně, co vychází z komínu, jestli ten rozdíl doopravdy velký, jestli to je setina těch polyaromátů, nebo desetina, nebo půlka. Tuhle to mě, to jsem nikde nenašel, takovýhle zprávy. My takovou studii máme a určitě bude celá řada. Co se prachu týče, tak tam ty emise jsou o řád až dva nižší než u prohořívacího kotle v optimálním provozu. Vlastně veškeré ty studie se dělají prostě na nějaký standardní provoz, ideálně při plném východu se suchým palivem a podobně. Teď pro nás Výzkumné energetické centrum Vysoké školy Banské dělá takový zajímavý projekt, kde právě spalují mokré dřevo, dokonce si vyrobili nějaký svůj odpadové palivo, takové standardizované relativně, spalují ho tam na zkušeně. Slyšel jsem, že ty hodnoty jsou opravdu extrémní. Ten přechod z prohořívacího kotle na automat je opravdu velmi, velmi významný. U těch
sklidovací kotlu na dřevo, je to trochu zvláštní, protože tam zase, když je suché dřevo, když je všechno optimální, tak ty koncentrace mohou být extrémně nízké, ještě nižší než při tom automatu, ale je to prostě závislé na, je to už prostě manuální zařízení s manuální obsluhou, takže závislí prostě na podmínkách. Ale zásadně vysoké, aby se tam nevím, že čekalo. Jestli se Jirka dlouho ví, já jsem měl jenom krátký dotaz, to, co ono se tady mluví stále kotlíky, to znamená, že když máte prostě normálně dům, kde máte v každém pokoji normální kamna, tak to se vlastně tohle toho netýká, jestli jsem to, pochopil jsem to správně nebo ne. My doufáme tedy opravdu tohleto jako je způsob vytápění, který už vzal čas a že nedojde právě k tomu technologickému návratu, nebo jako ve velké míře samozřejmě rekreační objekty, velmi častý způsob řešení. Nechceme ale jako šlapat po provozovatelích objektů, které jsou obydleny, já nevím, 10% času nebo během léta a k tomu vytápění dochází jenom v nějakém přechodném období. Takže kamna, ano, kamna jsou, nechceme to říkat moc nahlas, aby k tomu teda jako nedokázal, nechceme to lidem radit, ale ty v podstatě jsou z toho do značné míry výjimuty tím, že si na ně vztahuje ten rok 2022. Vztahuje se tedy na prodej kamen, ty hodnoty pro to uvádění na trh. Nicméně tam je to zase otázka, kam na při optimálním provozu zase mohou dosahovat poměrně slušných hodnot emisí. Takže to je občas se nás zda, paní. Já bych chtěla dotat na 2022, co se týká jako nově povolovaných zdrojů, nebo těch stávajících, jakože budou využeny stávající už povolený, nebo jak to je vlastně? Mně se zmíní váš trochu udivený výraz. To je totiž něco, co opravdu, když to říkám zahraničí, tak jsou z toho lidi trochu v šoku, že opravdu na všechny provozované zdroje se to stále. Takže opravdu i... Takový asi bude složitý zrušit do těch 10 let všechny ty stávající. Tím, že vlastně už budou teda od příštího roku na trhu jenom ty zařízení, které to potom v roce 2022 budou splňovat, teoreticky životnost ocelových kotlů měla mít 10, pak maximálně 15 let. Ty litiové kotle, tam je to trošku problém. Ty jsou téměř nekonečné, to je životnost. Ty kontroly té revize jsou pro ty, které jsou naplněné teplovodní soustav, tak třeba, když se povoluje ten krk, to hodně povolujeme, jako třeba plynové vytápění mají centrální, střední topení a většinou všechny se tam dávají krby. A ty třeba dneska ještě nejsou takový parametry, aby splňovaly ty emise, které jsou v tom zákoně uvedeny. Který nemá tu teplovodní hliněník, tak ten zase jakoby trochu stranou, nebo ne stranou, ale prostě těchto základních povinností. A já myslím, že krp opravdu může být při suchém dřevu, což zase je spousta důvodů, proč v krbu topit jenom suchým dřevem, protože nechcete čistit okýnko, nebo většinou si lidé pořizují krb i pro ten estetický zážitek. Ty emise mohou být relativně dobré. Je tam obrovský přebytek vzduchu, takže tam dochází, samozřejmě ta konstrukce krbu může být jako rozdílná, ale často tam dochází k velmi dobrému vyhoření těch částic, takže ten prach, který je tam měřitelný, tak je v podstatě tvořený hlavně těmi organickými částmi a právě ty policyklické aromatické uhlovodíky tam nemusí být až tak vysoké, nemusí. Máme dost taky jako problémy v tom, že třeba lidi si stěžují na souseda, že vytáhne na fyzickou osobu a tam vlastně ta opora v zákoně není, tam nelze nějak jako zkontrolovat. Kromě teda tu plavosti koule, což je takový problematická metoda, takže to taky ne. A pak třeba lidi říkne, no on zatopí v noci jako večer, já nemůžu otevřít okna. A pak taky nevím, jak tyhle ty stížnosti řešit, protože nemáme vlastně žádnou plátku, tak vlastně to je taky ztraceno a nevyřeší se to. Pak je to spíš nějaký jako sousedský spor, se řeší občanský právník.
Je to opravdu těžké, jestli jste sledovali, jak si vzniká průběh nového zákona o ochraně ovzduší v parlamentu, tak jste možná zaregistrovali, že byla snaha zavést tzv. Kontrolovatelnost domácností, to je nějakou úroveň možnosti, aby obecní úřad, zástupci obecního úřadu mohli přijít a provoz toho zařízení nějakým způsobem kontrolovat. Opravdu těch nástrojů je relativně málo, nicméně jak obecné ustanovení občanského zákoníku, tak zákon o ochraně ovzduší prostě říká, že nemá být tedy s provozem zdroje, nemá provoz zdroje vést k obtěžování a nadmíru přípustného rozvoje. Ale pokud se to děje v noci, pokud je to třeba nějaká řídká zástavba, nejsou tam další, není těch poškozených jako celá řada, tak vzdělávání. Na Praze 4 jsme se snažili nabádat třeba pokuskáře městské policie nebo prostě policie, aby když jdou, tak posledně jako my, každý normální člověk poznáme, že tamhle z toho komína je nějaká guma cítit a nebo plasty nebo podobně, tak jsme se snažíme nabádat k tomu, aby prostě zazvonili u toho člověka a jenom se ho zeptali, nemusí chodit vůbec dovnitř, porušovat žádný zákon, nic, a jenom se ho zeptali, jestli náhodou, jestli ví, že správně smí spalovat jenom to, co je pro to určeno, to myslím, v nějaký vyhlášce je, takže on se chová nezákonně, jo. Ale policie zase nechce chodit dovnitř, protože vlastně je to takový, muselo být mít nějaký soudní příkaz a takové nesmysly, takže jsme řekli, tak stačí v podstatě zazvonit a normálně se slušně zeptat a upozornit člověka. To je taky úkol vlastně policie, upozornit někoho nebo mu vzdělat. A řada těch lidí, často jsou to i někdy zvláštní postavy, ty, co pálí ty odpadky, to není zase úplně normální člověk většinou, tak se toho leknou, protože oni většinou mají ještě na triku něco jiného, tak si nechtějí, aby policista zazvonil. To se může stát velmi dobrým nástrojem, který je podle předpisu a může to fungovat výchovně. Tam se hlásil ještě pán. Já bych, pane doktore, vám měl poznámku, jak jste zmiňoval tu Anglii, tak ze včerejška na dnešek jsem v noci poslouchal rozhlas, teď se v Anglii diskutuje o tom, že se jim v zimních měsících velmi shromažďují důchodci v obchodních centrech. Zjistili příčinu a zjistili to, že v souvislosti s přechodem na ušlechtilá paliva, která zdražila, ty důchodci už to neutáhnou, neplatí to, takže se aspoň někdy snaží ořát. A ročně jim tam umrzne tolik, kolik by tady vymez Brandeis. Tak taky budou zřejmě tyhle ty problémy čekat nás, protože ta paliva budou jen a jen nahoru o průce. Ale pak bych se zeptal tadyhle přednášejícího, jak je to s těmi velkými podniky, jako je ten Arcelor Mittal v Ostravě. Ty se k tomu postavili rázně, říkali, v dnešní době, kdy je malý odbyt, tak my velice rádi zrušíme provozy v Ostravě a všechno, co dokážeme prodat, vyrovně v Belgii. V tu chvíli se postavila ostravská radnice proti. A samozřejmě budou dělat všechno pro to, aby se tyhle ty předpisy opravily a změkčily, tak jako to udělal hlavní hygienik třeba ze zátěží Hukovou. Myslíte si, že to vydrží, to, co jste teď takhle předvedl, že to přečká třeba 2-3 roky? Já už jsem v podstatě řekl, že jediné, čeho se obávám, je ten deadline toho 2022. Jinak, co se týče legislativy pro velké podniky, tak tam se opravdu neobávám, že by došlo k nějakému zásadnímu zvratu, pokud tady nedojde k rozpadu Evropské unie. Doufám si odhadovat, jaká je pravděpodobnost.
Vlastně já můžu říct, že nejhra metalurgie, jak si mluvím oborem, ale investice zrovna ArcelorMittalu do odprášení jsou nominálně jsou gigantické, jako v miliardách, a ten dopad na snížení emisí je také značný. Nevím, jestli jste zaregistrovali, že ministerstvo životního prostředí vlastně 2 roky bojovalo, aby ArcelorMittal a ostatní tedy třinecké železárny dostali zvláštní dotaci z operačního programu pro životní prostředí právě na odprášení, které alespoň podle našeho tedy názoru, jde vlastně nad rámec těch minimálních legislativních požadavků, které by ale ArcelorMittal musel splňovat až někdy v roce 2017, 16, 17, to se záleží na výkladu, tak vlastně myslím, že teď už se rozbíhají práce a zprovoznění, odprášení tady té zbývající aglomerace v Ostravě bude zprovozněno někdy k roku 2015, nevím, si na začátku nebo na konci roku. Takže opravdu, jak si ty legislativní opatření jsou, nemyslím si, že jsou nějak jako zvrátitelná v zásadě. Co se týče dopadu na ty spalovací zdroje, ty budou také značné, ale také se neobávám toho, že by nebyly do toho roku 2022 realizovány. To, sice celkově náklady na to snížení, které jsem tady ukazoval, tak jsou na těch, jenom na těch velkých spalovacích, nebo zvláště velkých spalovacích zdrojích, vyčísleny asi na 100 miliard, nebo přes 100 miliard, 120. Ale také se nebojím toho, že by nebyly realizovány. Abych měl poznatku tady s tím ArcelorMittalem a vůbec ty velký emitenti. Mně se hrozně líbilo, jak plánujete zpřísňování limitů emisí a tak dále a tak dále. To je sice výborný, ale když tak slyším třeba, jak se mluví o té Ostravě, nebo také jak se topí všude těma pevnýma palivama, přičemž rostou z předpisy. Tak jako jestli tak teda nevím, jako když už nedokážeme naplnit současnou legislativu, tak proč plánujeme nějaké snížení zase o nějakých 60%, když to ještě není naplněno. A teďka ještě tady říkáte, no ty velký podniky, to bude 100 miliard. Jenže to dopadne jako s tím ArcelorMittalem, že my tady nedostaneme žádný kotlíkový dotace, ale bude to do těch ArcelorMittalů. Takže teda nevím, nepovažuji tohle za šťastnou politiku zpřísňování limitu, který ještě ve svým původní nespřísněný podobě nejsou dodržovány. Tak já jsem mluvil o emisních limitech. To jsou limity prostě na zařízení. A ty u těch zařízení, kde jsou tedy kontrolovány, tak prostě dodržovány jsou. Pokud nejsou dodržovány, tak následují pokuty, případně zavření zdroje. Takže emisní limity opravdu plněny jsou. Pokud jde o ty malé zdroje, tak opravdu ta kontrolovatelnost je obtížná, takže nevím, tam zase nemůžu říct, jako, že existuje nějaká legislativa, která by byla zásadně porušována, pokud jde o to obtěžování kouření. Ale to je zase jakoby ta kontrolovatelnost velkých zdrojů a malých zdrojů, to je prostě nesrovnatelné. Ještě tady. No, já to myslím zvládnu. Já si myslím, že tohle je samozřejmě velmi důležitý, bojovat se znečištěním ovzduší, ale na druhé straně je jasný, že z hlediska udržitelnosti tenhle ten typ prostě těch fosilních paliv je prostě přežitkem. Že? Čili je potřeba nasměrovat celou tu státní politiku jiným směrem, to skutečně směrem těm obnovitelným zdrojům a podobně. My v prosinci tu budeme mít o místních agendách měst a budou tady zástupci Litoměřic. Já jsem je požádal, aby nám řekli oni té energetice, protože oni tam z pozice města mají podpory, ale obnovitelným zdrojům skutečně. Jo? Takže to je prostě cesta do budoucna. A ne u nás se zatratili obnovitelný zdroje, že jo, za minulý vlády. A tady se budeme zase vrhat jenom vlastně takhle na nějaké přištipkování, ale ta podstata problému prostě se tím neřeší, ne? Právě ty geotermální zdroje stavím vlastně na těch Litoměřicích. To mají takovou velkou výhodu,
Jo, ale jenom jsem chtěl doplnit, že tady jenom o těch kamnech, tak i u nás v rodině, oni byli v Brně, tak si pořídili všichni kamna do kuchyně. Takže zatím se mají plynový kotel veliký, tak v kuchyni prostě mají krásný kamínka a prostě ten kotel vypnou a prostě mají teplo tady z těch kamen. Nazbírají si to v lese, je to v centru města Brna, prosím. No, takže nejde o vesnici, ale jde o centru Brna, si byli výstaviště a tam, takže prostě topí. A dělají to i sousedí v té ulici, jezdí tam trolejbus, je to normální fakt v centru. Ale prostě fakt ten plyn je neskutečně drahý, no. A pak jsem chtěl doplnit ještě s tou dopravou, tak jsem dopravil dneska panu Fremrov, že v Pardubicích máme zajímavost, to jsem se taky nesetkal, protože jsem byl předtím v Chrudimi, tam to nebylo. Tak tam nám vždycky začnou hlásit, je smogová situace, nevycházejte moc ven a pozor, nejezdíte autem. Ale bohužel tam nejsme tím Pardubicích tak jako v Ostravě, kde tam je aspoň zadarmo to veřejnou dopravu. Platíme tam teda 15 korun, když chceme někam jet, ale už to nemají. Ale jako příklad se mi to líbilo, že ta Ostrava aspoň vyšla těm občanům stříc. Protože tam se neprojevilo se to jako plus, že bych jel Ale aspoň to informujou, jo, je to velký sídliště, takže prostě vždycky jdou trouby, jo. Je smogová situace, pojďte míň ven, zavírejte okna, nevětrejte. Jo, líbí se mi to, že to v některých městech teda funguje. U těch emisních dýzků, které jsou velmi nebezpečný, velice toxický, tak je nadějí, jednak, že vznikne elektromobilita, tak to je velmi otevřený pole, ale i jezdit na zemní plyn je velmi dobré, protože nevznikají policyklické aromáty při pálení metanu. A samozřejmě může to být i biometan, ale každopádně znamená to odejít od nov, od ropy, od nafty, pryč, je škoda pálit, to je lepší na chemický průmysl a jezdit na zemní plyn. Je to bezpečný, čistý a dokonce je lacinější, ale uměle to producenti aut a naftový lobby drží pořád jakoby zpátky a vlastně brání tomu, aby se to rozkřichlo, bych to řekl, protože už teď je asi tak poloviční náklad na to jezdit na CNG, na zemní plyn, než na ropu. A jenom jsem chtěl ještě doplnit k tomu, aby to nevypadalo, že na západních zemích už zase to tam mají kouře, oni tam nemají doopravdy. Když přijelo z OECD, jakoby z nejvyspělejších zemí dělat environmentální hodnocení České republiky, tak přijelo asi 8 expertů na veškeré to pole, ale oni v podstatě žádný z nich skoro nechápal, co to je za ten kouř v těch obcích. Vůbec netušili, že je možný, že se tady vlastně lidi sami sebe na sebe pouští fosgen, nejen ty polycyklické aromáty, ale tam vzniká ještě řada dalších jiných velmi jedovatých látek, dioxíny dokonce, když přispalujou ten domácí odpad, tak to stačí nanogramové věci a už to ničí organismus, tak vůbec jakoby nechápali, co se to tady děje. No. Museli jsme jít na exkurzi vlastně po republice a viděli, co se jedná. Takže jedno ze 14 doporučení České republice, co má se svým životním prostředím udělat, někoho, kdo se na to kouká zvenku, bylo vlastně zbavit se lokálních, nekvalitních lokálních topenišť na uhlí, myslí se hlavně hnědý, a přejít na něco ušlechtivého, protože máme jednu z nejhustších sítí plynofikace vůbec, tak je škoda tento potenciál samozřejmě nevyužít. A se ukazuje, že nakonec to nejsou ti sociálně slabí a kteří potřebují pomoc, kdo topí odpadkama a uhlíma. Často jsou to majitelé domů za 4 miliony, které si postavili a stejně tam prostě pak topí tím uhlím a vlastně ignorují to své okolí. Takže to není často vůbec sociální problém, to spalování uhlí. Možná spíš problém sociální inteligence. Tak jo, každým z nás nějaká pyrománie, chceme něco, ale musíme jí to v sobě překonat. Ještě se někdo hlásil, nebo že by dodal něco, abychom vyřešili
Já jsem se jenom chtěla zeptat naopak z druhé strany, jestli to, co tady prezentoval zástupce ministerstva, není trochu v rozporu s tím, že podporuje ministerstvo ten nápad na ty nové spalovny. A v souvislosti s tím, jestli byl dělaný nějaký taky výzkum, pokud jde o ty nanočástice a tak dále, o ty adsorpce, přímo v těch spalovnách, protože vím, že bylo mnoho sporů, že stávající spalovny nejsou dostatečně proti tomu ochráněny, ty filtry, co tam jsou, že nejsou dostatečné. Spalovny odpadu patří prostě k zařízením, které jsou z technologického hlediska na té nejvyšší úrovni a vlastně není moc dostupné, nejsou moc dostupné techniky na další snižování koncentrací prachu ve spalinách, než ty, které jsou umisťovány. Což samozřejmě neznamená, že nejsou zdrojem nanočástic a částic. Rozumíme. Já teda bych tomu hned řekla, protože to teda je právě problém zase toho třídění odpadu, že jo? Protože teda, když se bude preferovat, aby se tříděl odpad a spaloval se až to úplně to poslední, tak se nebude vlastně jako tato množství toho odpadu, všechno souvisí dohromady. A to je právě dobrá otázka. Určitě je dobrý napřed třídit, až když už to nejde za opravy, všichni ale k tomu té spalovně Praha tu svou vlastně opatřila asi před 4 nebo 5 lety třetím stupněm nedočištění, takže ze spalovny v Malešicích toho vychází méně než z 20 rodinných domů, když to tak přibližně, když tam někdo jakoby co se týče těch rizikových toxických záležitostí. Jo. Takže podobně na to dokonce i Sako Brno. Taky to má velice přísný a dokonce Brňané z těch vinohrad a Líšiň a tam mají vlastně to teplo z té spalovny. Ale opravdu Freda tam pracuje, jeden nebo vzdálený, jak to tam ukazoval, opravdu jsem viděl ty čísla, třeba jenom těch dioxinů. Jsem se teda sám podivoval, jo, už je to nějakých 10 let, tam od roku 2000 v Brně, ale v tom roce 2000 teda opravdu to splňovalo velice dobrý kritéria, bylo to modernizovaný, jo, nějakým tím třetím stupněm a... Jinak takový to, co je velmi, možná to jedno z nejdůležitějších opatření, které se povedlo dřív, to byla zelená úspora. Tak vlastně původně byla vymyšlená nejenom kvůli tomu, aby lidi ušetřili za to, ale právě když si zateplí domky, když si ušetří až 2/3 energie, tak oni vlastně 2/3 toho mí spálí. A i 2/3 mí toho vyprodukujou to, co je nebezpečné. Takže to byla i jedna akce, jak se vlastně zbavit špatného ovzduší v té dýchací cestě v obcích a ve městech. Na kterou jsme zapomenuli. Je možná nejefektivnější ze všech. My jsme tady měli teďka Vlávského odborníka na třídění odpadu v domácnostech, který prostě tady vlastně to organizoval taky přes, už jsem tam prostě byla. A tam vlastně si uvědomuju, jak už mají vyvinutý ten systém a to právě souvisí se, myslím, s tím právě, abyste by propojili jednak teda tuhle problematiku s tím tříděním odpadu, že? Protože to je taky velký jakoby problém, který tady není vyřešený. Jo? Protože vlastně v těch jiných zemích už mají 20 let třídění odpadu, takže vlastně lidi dostávají na to i obaly speciální a prostě potom se to tak zmenší ten odpad, jo? Že potom už právě nedochází v těch spalovnách takovýhlemu šílenému vlastně pálení toho směsného odpadu, který potom vyrábí zase ty toxické, které to prostě nejde ani moc filtrovat. Nebo já nevím, že jo, to. Otázka je prostě jako zjednodušeně, ale jakože právě tak jako kontinuje tam mezi taky spalovnama tímhle vším, že tam taky vlastně jsme se nic nedozvěděli, že jako co se týče toho komplexního vlastně řešení toho spalování třeba těma spalovnama. Jakým způsobem rozseknout problém odpadového hospodářství. U nás momentálně je velká snaha odpadových firm z té části separovaného odpadu, především plasty, papír,
to, co nejsou schopni využít. Ale to, co nejsou schopni využít, to je obrovský podíl. Prostě to, co nejsou schopni materiály využít. Obrovská snaha z toho vyrábět odpadové palivo, spalovat to ideálně v elektrárnách. Je to náš velký boj proti tomu, aby vůbec se tohleto dělalo, protože ta evropská, i naše legislativa je v tomhle taková trošku tvárná, takže si vytvořit něco, co je odpadové palivo a může se potom spalovat kdekoliv, jako podle některých legislativců, vykladačů zákon je možné, že my tomu bráníme. Takže ona jakoby nepostavit spalovnu může vést taky k tomu, že se vlastně ten plast bude v této podobě spalovat v teplárnách prostě za řádově menších emisních limitů, ne řádově, ale za výrazně menších emisních limitů a výrazně méně číslých. Takže ono je to takové všechno dvojsečné. Ještě má někdo dotaz nějaký? Jenom ještě jsem chtěl k tomu přechodu uhlí, tím jak postupně samozřejmě odklonu od uhlí, tak jak samozřejmě se lidé dožívají příznivě většího a většího věku, tak pro stále větší a větší počet lidí je už náročný objednávat uhlí, skládat uhlí, vynášet popel, běhat do popelnice, platit za popelnici, teď to práší, uhlí z toho záda. Je to prostě takových nevýhod, že když už by měl být nějaký sociální program a sociální cítění, tak by bylo právě cesta zbavit výraznou část populace, nejvíc 20% tuhle toho náročného přežitku minulosti a opravdu jim pomoct přejít na něco, kdy u toho plynu stačí, že si navolí teplotu a konec. A cenově je to zase tak velký rozdíl mezi měrým uhlím a plynem. Ukazuje se, že ty rozdíly nejsou až tak velký a samozřejmě, co se týče externích škod na zdraví a na majetku, tak v podstatě se té společnosti vyplatí velmi zadotovat, jako aby se zbavili pálení uhlí, protože ty škody, co vznikly, to je celá acidifikace vlastně způsobená spalováním uhlí, co zničila Krušní hory, fasády v celé Praze nebo všude starý historický díla, sochy, které ze síry vlastně kyselá sírová mírně rozežrala, sádrově, co tam vzniklo, tak to rozpuká, takže všechny originály musely pryč, někam do depozitářů, všude vidíme jenom kopie. Takže ty externí škody ze spalování uhlí jsou prostě ohromné a do současné doby už vlastně to uhlí nepatří, tak maximálně ten koks, ale už ta společnost je natolik bohatá, že si může dovolit žít zdravěji a ve svěžesti se dožívat většího věku. Ale je opravdu důležitý se zbavit té pyrománie v těch kamnech a skutečně spopularizovat to, že je krásný žít pohodlně, když je to jakoby dražší, ale ve skutečnosti je to lacinější. Takže ještě Marcela, pak už tam se tvoří. Momentálně mě třeba vyměňovali plynový kotel za kotel, který je elektrickoplynový, protože vytápí to na elektřinu, ale vodu to hoří na plyne. Takže když se to vytápí na elektřinu, tak někde někdo spaluje uhlí. Bohužel, u nás. Protože jaderku nechceme, že? Tak já jsem chtěl velice a velice poděkovat týmu doktora Hovorky, kolegovi z životního prostředí, který nás zasvětili do neviditelného světa, který je přitom velmi důležitý a ovlivňuje každodenně náš život, naše zdraví. Je to věc, která neskončí, když odejdeme pryč, a které žijeme vlastně od malička. A někdo jsme na ní citliví, někdo
kdo méně. A podle toho s náma polycyklické aromáty, mikročástice ho cvičí nebo nás ničí. Takže jsem chtěl velice poděkovat a ocenit práci i tu experimentální, protože když jsem to zpracoval v nějakých těch laboratořích izotopových a geochemických, takže vím, že každá drobná věc s přístrojem, který je na hranici lidských možností, je úžasně náročná, jak časově, tak psychicky a samozřejmě i finančně, takže moc děkuju, že jste přišli všichni a sdělili nám ve vašem drahocenném čase poznatky, které nás velmi obohatily. Takže moc děkuju a příště nashledanou.